Yes, ano. Tak jenom velmi stručně, Marek Vorkováka, skautská přezdívka Ohný oko, vystudovaný teolog, kněz, pedagog, cestovatel, přírodovědec, genetik, a mohl bych pokračovat v těchto vnějších nádherách. Lovec a rybář, ano. Možná dlouho, ale především se s něm úžasně potkává ta vertikála s tou horizontálou, je to pozemšťan, pevně zakotvený v kráse stvoření přírody. Promýšlí to a my ho poprosíme, aby se s námi podělil o kusté nabité hodnosti. Děkuji moc krát. Děkuji, pozemšťan teda určitě, to teda celá nepochybně. Pojďme na to. Já jsem nechtěl otravovat, když jste bubnovali, jenom tak jsem nějak... Tak. Papi, vypněte si mobily. Ano, nebo si je nechte zapnout, ne? Já, hoši. Dobrý. Už to. Tak jo, tak jestli už můžu mluvit, tak pojďme na to. Slidů je spousta a já jsem tu přednášku trošičku rozšířil, dal tam nějaké nové věci, spíš z biologie, snad se k ním dostaneme, tak pojďme na to. To zadání je zvláštní, protože už máme 8 roků od 24. května 2015, kdy oficiálně vyšlo Laudato si papeže Františka. Diapozitiv na navození atmosféry, na tom, co bychom té přednášky zhruba mohli čekat. Jezdíme rádi nahoru Athos, do Mnišské republiky, kam ženy nemůžou, a kde zejména teď v té obnovně toho 20. století přichází znovu zájem o monastický život a Václav Ventura oprašuje a překládá texty těch atoských starců, kteří jsou z 19. z 20. století. Takže citát jeden z mnoha, který by chtěl uvést tady tuto přednášku. Skály a rokle, tito mohutní temní žuloví strážci bděli nad tichem něžnou tajemnou září hvězd. Ticho nerušilo nic, snad jen rytmické cvrlikání cvrčka a do nekonečna se rozléhající zvuky nedalekého moře. Někdy šeptalo, někdy bouřilo pod nápory větru. Strhující příroda v této nejtajemnější hodině překypovala nočními milostmi, odkazovala na jiný svět, svět ducha. To je téma této přednášky. Laudato si není jenom přednáška o nějakém pragmatickém přístupu k přírodě, ale bude to hodně přednáška o tom, že máme ty dvě knihy k poznání Boha, kniha Písma svatého a kniha přírody. Začali jsme postní dobu a do postní doby jsme se dostali... Jestli něco chceš říct, to řekni. Dobře. Tak mě to prosím vás zkusit někdo, pojďte nasadit, nebo... Jo? Dobře, děkuji moc krát. Dobrý. Dostali jsme se do postní doby a ta postní dobu jsme otevřeli minulou neděli pobytem Ježíše Krista na poušti a jeden z možných výkladů říká, ano, Ježíš se 30 let připravoval na své veřejné působení a proč teda ještě musel na poušť? No protože těch 30 let studoval písmo svaté a potom těch 40 dní studoval knihu přírody. Tak jeden z možných výkladů. 24. května 2015 papež František napsal Laudato si a je to encyklika, o které už dneska víme, že to je přelomová encyklika, a to už se vědělo v roce 2015, že málo kdy se člověku podaří se narodit do doby, která bude jednou dělena na to období před Laudato si a pod Laudato si. Tedy je to text, který je dosti zásadní a který je zajímavý tím, že ta encyklika je určena nejenom pro biskupy, jako encykliky bývají, nejenom pro kněze, kterým taky encykliky bývají určeny, ale je určena pro všechny lidi na tomto světě, tedy nejenom pro křesťany. Když byla tisková konference ve Vatikánu Laudato si, tak už výběr těch osob, kteří encykliku prezentovali, tak dával jaksi najevo to, že papež chce tento text napsat všem lidem dobré vůle bez ohledu na víru nebo nevíru. Takže krátká prezentace, která není jen tak jako zajímavost, ale kteří lidi se na to potkali. Peter Turkson, kardinál z Ghany, podle mnohých je to autor většiny textu encykliky, katolík, kardinál. Po něm Joachim Schellnhuber, německý šéf jednoho významného klimatického panelu, vyznáním ateista. Ateista prezentuje ve Vatikánu encykliku. To není úplně vídané. Caroline Wu, Američanka asijského původu, ředitelka jedné katolické organizace, takže katolička a žena,
Pak je tady ten Jan Zizulas, významný pravoslavný teolog, metropolita z Pergamonu, pravoslavný. Valeria Martano, učitelka, která učí, pokud je mi známo, někde na předměstí Říma a je svědkyně tedy environmentálních změn. Tedy máme tady ženy, máme tady muže, máme tady pravoslavného, máme tady ateistu, máme tady katolíky. Papež tedy už jenom výběrem těch lidí chce říct, pozor, tohle není takový ten obvyklý text, který mířím do centra katolické církve, ale chci to otevřít a chci mluvit ke všem lidem na této planetě. Konec konců jazyk Laudato Si, jakkoliv ta encyklika je docela objemná, tak je velmi příjemný na čtení a ani ten, kdo nemá znalost katolických reálí, tak najednou v tom textu si najde to svoje a rozumí tomu, co se chce říct. Ano. Dobře, pojďme. Jo? Tak děkuju. Encyklika je členěna do 6 kapitol. Samozřejmě záleží na tom, když si třeba byste do toho zabrousili, do toho textu, do češtiny, je to velmi hezky přeloženo s poznámkami ještě Jeníka Holana, takže ten text je v češtině jako velmi, velmi dobře stravitelný a je velmi přesný ten překlad. Ty první kapitoly mluví o tom, že svět se nachází v ekologické krizi, pak asi ta nejdůležitější je ta kapitola 4, integrální ekologie, o tom se mluví od té doby pořád, a potom ty poslední dvě kapitoly s velmi konkrétními návody, co dělat a jak jednat. Tak co bychom si mohli z té dnešní přednášky odnést? To se vždycky říká na konci přednášky, ale to řeknu radši na začátku. Papež tedy poprvé říká zvláštní myšlenku, že máme odpovědnost vůči přírodě. Jo? Tohle nikdy nebylo. Ještě jinak to řeknu. Když čteme environmentální texty, tak v Laudato Si nemáme nic, co bychom předtím nevěděli. Nic, co předtím neřekl Benedikt XVI, nebo co se nevědělo od různých environmentálních křesťanských myslitelů, řekněme o těch 60. let 20. století dál. Ale důležité je, že papež to řekl a že to řekl na úrovni encykliky. Jo? Protože, teď to řeknu trochu nepřesně, nejdůležitější je dogma, přesto nejde vlak, no ale pak na té další úrovni důležitosti, dominikáni by asi s tím úplně nesouhlasili, ale v zásadě je teda encyklika. No, takže vzpomeňme třeba mi dříve narození na rok 1968, kde Pavel VI. Napsal Humanae Vitae o sexuálním životě, jak to rozvibrovalo katolickou církev, jak se o tom pořád diskutuje, jak najednou tady tahle encyklika byla brána velmi vážně, protože se najednou řeklo, aha, tak papež tady napsal encykliku o předávání daru života. A tady najednou na stejné úrovni papež František píše Laudato Si, encykliku o ochraně přírody. To znamená od 24. května 2015 dál, ochrana přírody už není jenom asi chvalitebná aktivita Lipky a Brontosaurů a Hnutí duha a skautů a kdo ví koho, ale je to v zásadě, nebo má to být integrální součást víry každého člověka. Jo? Protože takhle to říká papež a říká to na úrovni encykliky. Pak to, co papež tam říká vlastně jako nového, nebo co zdůrazňuje, je ta odpovědnost za zemi, kdy říká vždycky křesťan v té staré etice křesťanské, no tak mám, chcete-li ty tři odpovědnosti, tak postní doba, no tak mám odpovědnost vůči sobě. No, jak na sobě pracuji, jak využívám svůj čas, denně mám 24 hodin, co s nimi dělám, jak se sebe vzdělávám, jak na sobě pracuji. Za druhé, vztah k druhému člověku, přikázání 4 až 10. No, jakým způsobem zacházím s lidmi, které mi Bůh posílá do cesty, jaký mám vztah k rodičům, jak jsem na tom s pravdivostí a podobně. A třetí vztah pochopitelně k Bohu. To znamená, jaký čas věnují modlitbě. Hoši, nešlo by to s tím mikrofonem něco dělat? Já se teda... Nevadilo by to, kdybych to říkal takhle? Já už jsem jako Karel Gott prostě, já už jsem z toho... Že se nedá pracovat. No. Tak, kdybychom to úplně vypnuli a... Dobrý, tak se omlouváme 10 milionům našich diváků na YouTube. Tak,
No a ten třetí vztah je tedy k Bohu. Jo? Jak na sobě pracuji v duchovním životě? Kolik času dávám Bohu ráno, večer, mše svatá, etc. A vždycky byla ta představa, že se mohu provinit hříchem na zemi, ale ne vůči zemi. Papež najednou říká, pozor, země začíná být, nebo je, jakýmsi ekologickým protihráčem. To znamená nejenom tak, že chodím po zemi a třeba občas hřeším vůči sobě, vůči Bohu, vůči bližnímu, ale že existuje hřích vůči zemi. 2019 potom bude ten pan amazonský synod, který i v našich médiích, tam se hodně vypointovala ta otázka, jestli bychom teda v té Amazonii tam neměli ty viry probátý světit na kněze, ale už se úplně dalo stranou, že tam se taky hodně mluvilo o věci, kterou potom papež nazval ekocida a mluví právě o tom hříchu vůči zemi, což zrovna v té Amazonii taky dává smysl. Takže ty tři odpovědnosti. Za druhé, chci vypointovat subjektivně tu integrální ekologii. Papež tam říká, prosím vás, jestli teda budeme si vážit života, tak opravdu celého života. Toto je velké téma jak pro katolickou církev, tak pro třeba lidi, kteří nežijí úplně v náboženském kontextu. Katolická církev jako naprosto tradičně si všímá všech marginalizovaných. To máme snad ve své DNA. To se odvíjí od 25. kapitole svatého Matouše. Měl jsem hlad, dali jste mi najíst, měl jsem žízeň, byl jsem na cestách, nahý ve vězení, nemocný a posloužili jste mi. Neříká se, jestli ti hladoví a žízniví jsou dobří nebo nejsou dobří, ale oni jsou. Takže kdo je blíž u středu, je citlivější pro ty, kdo jsou na okraji. A pro katolíka, připomeňme to, ta služba těm hladovým a žíznivým de facto není otázka charitas nebo humanitas nebo něčeho takového, a je to v zásadě liturgická záležitost. V tom druhém člověku se potkávám s Bohem. Není to otázka mého lidství nebo podobně, ale je to stejné liturgické přijímání Krista, chcete-li, jako v Eucharistii nebo jako v Písmu svatém. No, takže já jsem měl hlad a dali jste mi najíst. Takže když dáme chléb hladovému, tak se potkáváme s Kristem. Odtud taky ta známá katolická agenda, první a druhý konec života, začátek a konec, embrya, potraty a eutanázie na druhé straně, ochrana života, který ještě není schopen o sobě nic říct a třeba se nějak bránit, a ochrana toho života taky na tom konci opačném. No dobře, a teďka bychom teda řekli, no ale nemáme tady pro katolíka, nemáme tady nějaké organismy, kterým říkáme z definice němé tváře, kteří taky žijí a kteří taky nejsou schopni nic formulovat na svoji obranu. Neměli bychom ten svůj záběr takhle rozšířit. A papež František, ale spolu s ním, jako všichni teologové a podobně, naprosto pečlivě odlišuje člověka a zbytek světa, jistě v určité obavě s filozofií, které tady jsou zase od 60. let a které dneska třeba v té lékařské etice docela bují. Říkají, máme tady ty human animals, non-human animals, není vlastně rozdíl mezi člověkem a zvířetem a podobně, jsme všichni jedna parta a podobně. Tak křesťanství říká, ne, přece jenom mezi člověkem a zvířetem je rozdíl, není to tak, a to jsou dneska filozofové, kteří tohle takhle píšou, že když srazíte srnku, tak jim musíte dávat umělé dýchání, protože není rozdíl mezi člověkem a zvířetem a podobně. Zvíře je živé, člověk je živý, není rozdílu a podobně. Takže křesťan se řekne jako opatrně, takhle to úplně není. Svatý František z Assisi říká ti malí bratři a sestry. No dobře, ale to, že tam teda nějaká propast je, neznamená, že to jsou věci. To znamená, že to jsou taky organismy, které si nějak zasluhují naši pozornost, naši ochranu a naši úctu. Na druhé straně to trošičku míněno, nebo aspoň to tam čtu v Laudato Si, taková trošičku jehli nebo štulec nebo vítka vůči všem těm, kteří by rádi ochraňovali velaryby a tuleně a kteří se angažují v ochraně přírody a sami, když jdou na potrat, tak jim to úplně jedno. Takže papež jim říká, no tak, ale jestli chcete chránit život, přátelé, tak chraňte ten život opravdu jaksi v celku. Integrální ekologie. Jestli chcete mít úctu k životu, tak ji teda prosím mějte, ale nejenom k tomu životu přírody, ale taky k tomu životu člověka. Minulý týden jsme dělali nějaký rozhovor o antinatalistech, o lidé, kteří říkají, no tak je nás tady moc na té planetě, tak nesmíme mít děti, abychom tady zachránili přírodu. No tak
Dobře, ale tak jestli teda kvůli kudlankám nebo sýkorkám nebo podobně, já sám nebudu mít děti, no tak přece problém člověka není v tom, že je. Problém člověka je v tom, že nějak jedná. Jo? Takže tady musím být jako velmi, velmi opatrný. Takže integrální ekologie. No a potom, k tomu se dneska úplně nedostaneme, ta představa, to je spíš představa soudobé biologie, že skutečně všechno je spojeno. Že to není tak, že je člověk, pak nějaká betonová zeď a pak příroda, kterou třeba případně můžeme chránit nebo nemusíme, nebo až si na to vyděláme, tak ji můžeme chránit nebo podobně. Uvidíme, že ta závěrečná představa, že zdraví je celek, health, whole, holy, zdraví, celek, svatost, francouzsky saint, španělsky sano, santo, a heilig, heilige, latinsky salus, spása, ale taky zdraví. Být zdravý znamená být svatý. Zvláštní ve všech těch jazycích se to takhle opakuje. Tak Wendell Berry, potom ten americký esejista, říká, no, ono jako není, přátelé, možné být zdravý v rozbitém těle, v rozbité rodině, v rozbité společnosti, na rozbité planetě. Nemůžu žít zdravý život na toxické planetě. Takže pojďme dál. Takže tady máme ty odpovědnosti na zemi a proti zemi. No a pak tam papež říká v encyklice jednu důležitou věc, kterou v podstatě člověk ví, ale stojí to si připomenout. Papež říká, tak já se jmenuji José María Bergoglio. Jsem Argentinec z italských rodičů a jsem jezuita. No tak by bylo logické, abych si vybral jméno nějakého jezuitského patrona, ale vybral jsem si jméno svatého Františka z Assisi. To nikdo přede mnou neudělal. 1979 Jan Pavel II. Vyhlásil Františka z Assisi patronem ekologů. To byla vlastně první taková viditelná věc, ve které katolická církev nějak jako zareagovala na environmentální otázky. A tento jezuita Bergoglio si tedy bere jméno Františka z Assisi a říká, no já už, když se teda bylo to konkláve a když už to vypadalo, že budu zvolený papežem, tak už jsem na tady tyhle věci myslel. Jinými slovy, Laudato si, to není náhodný výstřel od boku, že by se papež rozhodl, že napíše něco o ochraně přírody, ale velmi pravděpodobně už, když byl kardinálem, tak promýšlel, co by se mohlo udělat v církvi svaté a co případně napsat až by se třeba případně papež stal, Bergoglio stal papežem. Tak, teďka dělávám tady určitý takový jako řez, protože těch následujících 6 bodů je důležitých nejenom proto, abychom se podívali ty výčitky vůči křesťanství. Ty samo o sobě nejsou tak důležité. To, co je důležité, je to, že to člověku připomene, na co si třeba dát pozor, nebo mnoho těch výčitek není úplně špatných. Takže můžeme se na to podívat, co křesťanství říká a co se křesťanství vyčítá a jak by na to křesťanství mohlo zareagovat vůči ochraně přírody. Tak těch tradičních výčitek je teda zhruba těch 6. Zaprvé tedy křesťanství staví člověka do středu vesmíru a je to skutečně tak, že když čteme Genesis 1, tak to je asi nejantropocentričtější text ze všech těch mýtů o stvoření, protože celých je 6 dní, jako bychom připravovali jeviště, do kterého nakonec posadíme člověka. Pravda, člověk nemá samostatný den stvoření, člověk je stvořený s těmi živočichy a dobytkem a zeměplazy, 6. den stvoření, ale Bůh vidí, že je to velmi dobré, stvořením člověka stvoření končí, takže jako bychom viděli to jeviště, kde se dávají ty kulisy a pověsí tam slunce a měsíc a tráva tam najednou začne růst a v tom posledním akordu té symfonie do toho přichází člověk a dostává taky Genesis 1.28 tu zemi, aby si ji podmanil. Takže velmi antropocentrický text. Za druhé, kolikrát říkáme, že nám jde o duchovní život. No, jak se ti daří v duchovním životě? Karel Sator na to říká hezky, no, on je život jenom jeden. To není život tělesný, není život duchovní. No, takže někdy to tak říkáme, no, duch pozvedá k nebi a pozor na tělo, které strhává do hříchu.
tělo svět ďábla přemáhám. Protože hlavně to tělo, jako obrovský strach ze sexu, z těla, ze všeho lidského. Duch je to, co je pro nás důležité. Takže, přátelé, přírodu nechme úplně stranou, protože nám jde přece o to, abychom se dostali do nebe. Jak někdy Josef Vavoroušek ještě říkal, no jasně, no tak tady pro nás je příroda hřištěm, na kterém se odehrávají naše ekonomické aktivity. Někdy to tak člověk slyší, o to dej mi duše a ostatní si, ostatní není důležité. To znamená, jako by země byla hřištěm, na kterém probíhá ta naše bitva o věčnou spásu. Jako bychom si říkali a zdůrazňovali třeba po kostelích, že to, oč se opravdu jedná, to je naše spása. Přece u každého z nás ta bitva je tak nebo tak. Jak život každého z nás je to antickou tragédií. Prostě po smrti buď přijdu do nebe, anebo do pekla. Tak nebo tak, očiste třeba ještě to. To znamená, o tohle se hraje. Takže hraje se o to, abychom žili způsobem, ve kterém potom se nám otevřou brány nebe, přijdeme do nebe. Jestli tady mezi tím vyhne nějaký ptakopisk, to je jedno, ne? Prostě tady hrajeme jenom o nebe. Za třetí, v duchovním životě je třeba se obrátit od daru k dárci. No tak, když máme malé děti a jsou Vánoce, no tak jim dáváme pod stromeček ty dárky, abychom jim udělali radost a aby to dítě nějak teda pochopilo, že ho máme rádi a skrze ty dárky teda to dítě vůči nám třeba cítí vděčnost nebo podobně, tak takto kontemplujeme přírodu, samozřejmě jako dobré, je to dárek, který Bůh dává člověku, ale ten, kdo je skutečný mystikem, tak ten už jenom kontempluje Eucharistii. Ten už se jenom obrací k tvůrci, s poděkováním ten dárek přijímá, dítě dospěje, poděkuje za všechny dárky, které dostalo a miluje své rodiče prostě proto, že jsou. Protože už nepotřebuje, aby tam byly nějaké ty berličky dárku. Podobně křesťanství. Křesťanství způsobilo rozmach západní vědy a technologií, to znamená skrze ty naše technologie dochází teďka k ničení přírody. My jsme vymysleli tady ty bagry, my jsme vymysleli všechny ty stroje a pomocí těchto strojů stavíme nová sídliště a rozebíráme přírodu. Za páté křesťanství odkouzlilo přírodu a tím umožnilo její průzkum a v důsledku zničení, což je taky pravda. Ještě když jsem přišel pravděpodobně Cyril s Metodějem, tak zde zřejmě bylo docela živo v těch našich slovanských lesích a byly tady ty víly a rusalky a trpaslíci a kdo ví, co tady pobíhalo po těch lesích, zejména v noci. A do toho najednou prostě přijde Cyril s Metodějem a řeknou, přátelé, ne. Bůh nad námi, lidé, dobře svět andělů, ale ta příroda je takhle, v tom lese nepotkáte nic. To dělám trochu legraci, jistě to takhle třeba úplně nebylo, ale myšlenka je zřejmá. Žádné posvátné háje, žádné tajuplné rokle, kde kdo ví, kdo po nocích tančí. No, pojďme tam, vezmeme si mikroskop, dalekohled a pojďme to prozkoumat. No, pojďme si vzít teda notebooky a pojďme se podívat, co se té přírodě děje a popišme teda všechny ty druhy a podobně to, co udělá potom Karl Linné a etc. To znamená, najednou to křesťanství umožní to, abyste vstoupili do toho posvátného háje, vzali to zvíře a teď to dali na mikroskop. Teď se podívali teda, co je uvnitř těch buněk a podobně. Jo. To člověk, který by měl posvátnou úctu, tak to neudělá pochopitelně, aby dal na podložní sklíčko nějaký buňky nebo podobně. A konečně za šesté. Souvisí to teda i s tím bodem 3. Země je tím naším přechodným obydlím. Jsme tady poutníci, cizinci a přistěhovalci. Cestujeme po zemi a nazí jsme sem přišli, nazí odejdeme, takže tady jenom procházíme touhle zemí a jistě poděkujeme za všechnu krásu, ale pravá vlast leží v nebi. Opět, jestli pravá vlast leží v nebi, no tak jestli tady nějaký ten vlk nebo ptakopisk jako půjde pryč, no, tak to je celkem jedno. Takže můžeme se podívat jenom na ty výčitky trošičku rozkresleně. Genesis 1.28, tedy panujte zemi a podmaňte si ji, takže 1960, tuším, že 8 Lynn White, Science to napsal, dneska už je to daleko dávno pryč, ale to byl článek, o kterém se hodně diskutovalo, říkal, ano, tou primární příčinou rabování země, jako obvykle, tedy jsou křesťané a křesťanství, protože mají právě tady ten monoteismus, který říká, podmaňte si přírodu, rabujte přírodu a
člověk je středem a pánem tvorstva a podobně. 67 historické kořeny ekologické krize. Dneska už asi moc nemá smysl o tom mluvit, ale zase, když člověk o tomhle přemýšlí, tak nejenom, že Vajt tam prostě udělá jako řadu chyb a zkreslení, tak říká, no tak za všechno můžou křesťani, tak si člověk říká, tak co třeba ta Čína, jo, jestli tam teda jako jsou jako na tom líp, jo, nebo co třeba Severní Korea, která jako křesťanství úplně jako nevládne, tak jestli teda tam mají ten environmentální záznam lepší, než třeba má ta Evropa, když člověk srovná třeba dneska se západní Evropou, kde ta příroda je na tom dobře a podobně. Ale chce se mi tady říct ještě jedna věc, která možná stojí za tu úvahu, jo, že křesťanství se zajímá jenom o tu spásu člověka, jeho věčný život a napětí mezi nebem a peklem. No tak možná to takhle nějak občas člověk jako bere. Jo, kolikrát slyším, nebo tak potom přemýšlím, jo? Nesmím hřešit, abych nepřišel po smrti do pekla. Na těch duchovních rozhovorech si říkám, pane faráři, je tady tohle ještě hřích? Můžu tady tohle ještě, šlo by to ještě takhle udělat, abych to teda ještě nějak jako vybral tu zatáčku. A občas musím teda i v metru pustit starou paní sednout, abych měl zásluhy a přišel po smrti za odměnu do nebe. Jo? Nebeská svadební hostina, za odměnu přijeme do nebe. Takže trošku ta pohádková iluze nebo to nastavení figur, že nesmíme dělat zlo, abychom nepřišli do pekla a musíme dělat dobro, abychom přišli do nebe. Takhle přece to tak nějak člověk v sobě má. No tak jestli by to takhle bylo, no tak potom ale to je postoj kalkulujícího hráče. To není postoj křesťana. To je čistý utilitarismus, to je naprostý pragmatismus, když si řeknu, no tak jestli nebe je teda věčnost, no tak teď je správná strategie, 56, no tak já to ještě musím vydržet těch 20 let. Jo? A potom teda nebeská hostina a věčná odměna, takže teď ještě teda dobře, tak teda nebudu hřešit a občas udělám nějaký dobrý skutek, abych teda měl ty zásluhy. Ale víme všichni velmi dobře, že tohle křesťanství naprosto nebere, naprosto rozbíjí. Terezie z Avily má ten hymnus, no by ti nebylo pekla nebe, přesto bych miloval tebe. Jo? Boha je třeba milovat ne s vizí nebe nebo pekla, ale protože ty věci takhle jsou nastaveny. Byť nebylo pekla nebe. Takže zaprvé teda to podobenství o marnotratném synu, kde to všechno je krásně popsáno, tak ten marnotratný syn se dostává do nebe, ale ten jediný důvod, proč se tam dostává, je milosrdenství Boží. To není odměna za jeho život, který je dosti spackaný. No, Augustin potom řekne, no tak až jednou budeme v nebi, to je ten vtípek, tak tam ty tři věci nás tam zarazí, že tam je řada lidí, o kterých bych to neřekl, že tam není řada lidí, do kterých bych to řekl, a za třetí, no, že tam budu já sám. Jo? Takže do nebe nejdu výměnou za své dobré skutky a do pekla nejdu za trest za své špatné skutky. Jo, zase v tom marnotratém synu, tam je to otevřené, tam nevím, jak to dopadne. Je tam ten starší syn, který nese tíhu dne i horko, což je výborné, ty zásluhy tam objektivně jsou a je to dobře, že ten starší syn existuje, ale pak se rozhněval a nechtěl jít dovnitř. Jo, všichni chtějí, aby vešel. Otec vyjde a přemlouvá ho. Všichni ti služebníci to chtějí. Tam je teda ta hostina a tanec, tam se tančí a on se rozhněval a nechtěl jít dovnitř. No, takže do pekla mě neposílá Bůh, ale paradox, do pekla jde ten, kdo chce. A Ratzinger říká, ano, ta možnost zvolit si zatracení, to je děsivá možnost rejstříku lidské svobody. Tohle existuje jaksi v mém životě, ta možnost svobodně se rozhodnout pro peklo. Takže milosrdný Bůh jistě člověka nebude dávat za trest do pekla, to není kompatibilní s tou představou Boha, který je láska, avšak tahle možnost tady je, takže najednou to přece takhle to není postaveno. No a ještě k tomu vrátíme, tady k té myšlence, mám Lina Vajta. Takže tady máme ten střed vesmíru. Toto je jo, Klimakos, jo, ten teda žebřík do nebe. Vidíme tam toho biskupa, který tam jde do nebe, kráčí po té úzké cestě, která vede k nebi. Pán Ježíš už mu tam rozevírá náruč. Mnichové se drží tedy jeho roucha
ale vidíte, že ne všem se podaří po té úzké cestě jít, protože ti ďáblové je tam sráží a stahují do toho bahna neřestí a podobně. Žádná příroda není kolem. Je země, která je důležitá, nebo respektive důležitý je ten náš duchovní život, důležitá je ta cesta člověka k Bohu, ale jestli tady přijde o život nějaký strom nebo pták nebo podobně, to nikoho nezajímá. Takže duše a duch mají větší hodnotu než tělo a hmota a tak dále. Feministky jistě říká, ta dáma je významná feministka, takže vždycky kultura je cenější než příroda, duch je cenější než hmota, duše je cenější než tělo, etc. No tak dobře. Jo? Tady máme ty dárky, rozmach vědy a technologií, důraz na vzdělání, o tom ještě řeč bude, a křesťanství odkouzlí přírodu, o tom už jsme taky mluvili, a dá ji teda na ty podložní sklíčka. Tento svět pomíjející a nedůležitý. Takže země není matkou, žádná Mother Nature nebo Mother Earth, ale je to přechodné obydlí, místo zkoušek, utrpení, slzové údolí. Člověk naštěstí je vysvobozený smrtí. Tak odpovědi křesťanství. Křesťanství staví člověka do středu vesmíru? Ano. Ano, člověk dostává odpovědnost za přírodu. Jistě se říká tady, že za všechno ti křesťané úplně nemůžou, to teda jistě ne. Genesis 1:28, to teda říkají všichni, židé i křesťané, jako to nikdy nebylo, to podmaňte si zemi, nebylo to nikdy vnímáno jako bílý list papíru s podpisem a s razítkem, dělejte si ze zemí, co chcete. Celá jaksi Bible nebo celý ten narrativ Písma svatého jde úplně opačným směrem, jako odpovědnost člověka za přírodu. No, židovství na to má ten krásný apokryf, kdy říká, tak Bůh tady stvořil Adama a Evu, teď je provedl tím rájem a říká jim, tak se podívejte, jak je to krásné, sofistikované, jak jsem to krásně stvořil. Starejte se o to s pečlivostí, protože když vy to zničíte, po vás už nebude stvořený nikdo další, kdo by to napravil. Takže člověk má tu odpovědnost toho nejstaršího sourozence se starat o přírodu. Nikoli stvoření člověka jako teda bílý papír s možností ničit, co se mu zachce. Jo? Člověk má obdělávat a střežit zahradu a podobně. Tak dále. Takže o tomhle už jsme mluvili. V centru pozornosti není člověk, který chce se dostat do nebe za každou cenu, ale spíš ve středu pozornosti je Bůh. Každé ráno se všichni modlíme. Bože, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Co já dneska teda můžu udělat pro to, aby se tvá vůle děla na nebi i na zemi. Takže křesťanství úplně obrací perspektivu a říká, no v centru pozornosti přece není Bůh, ale jsem já. Benedikt 16. říká, to je Deus Caritas Est, tu myšlenku, kterou taky jako všichni máme a všichni známe, ale stojí za to občas ji formulovat, říká, víte, když děláte ty dobré činy, tak Ježíš říká, no ať neví levice, co dělá pravice. A Benedikt tam říká, tak když dělám nějaký dobrý skutek, tak nemusím mít na saku placku s odznakem, že jsem scout, nebo že jsem křesťan, nebo že jsem člen téhle nebo jiné politické strany. Dobro máme dělat z jediného důvodu, protože dobro je dobré. To je celý. No? Důvodem lásky je láska. Jestli udělám nějaký dobrý čin, tak důvodem, proč dobrý čin dělám, je ten čin samotný. Nemusím si k tomu zvát kameramany a nemusím potom to o sobě říkat nebo podobně. Jak si lásku mám dělat, protože láska je dobrá. Exupery, že důvodem lásky je láska. No? A zlo nesmím dělat ze strachu před peklem, ale protože zlo je zlé. To je jediný důvod. No? Takže ne z vizí nebeských odměn, ani ne z vizí nebeských trestů, ale protože dobro je dobré. To je jediný důvod, proč to mám dělat. Jo? Tak, potom už můžeme Lina Whitea nechat pryč, jeho dosti chybové vnímání křesťanství a tak. Toto je, co jsem zařadil pro dnešní den, nový slide. Ten David Berlinsky je matematik, Američan, napsal takovou hodně sarkastickou knihu,
na obranu židovství a křesťanství vůči všem těm útokům na křesťanství ze strany třeba těch moderních ateistů, Daniel Dennett, Richard Dawkins a dalších. A on říká, víte, tak já jsem matematik, já jsem židovského původu, já se neumím modlit a neznám žádnou modlitbu naspaměť a já ani neznám hebrejsky. Ale někdo by to teda asi měl napsat. No tak jsem to napsal já teda. Jo? A na tu výtku, která často padá, za všechno můžou křesťani. Jo? Křesťani, křižácké války a všechno tady to zlo a všechny tady ty. Tak Berlínský říká, no tak víte, když budeme takhle přemýšlet, kdo třeba může za všechny ty zla, no tak tady ty otravné plyny té první světové války a ostnaté dráty a výbušné bomby a experimenty v eugenice a cyklon B a těžké dělostřelectvo a ospravedlování masových vražd a kazetová munice a útočné ponorky, napalm, mezikontinentální střele, nukleární zbraně. Kdo to vymyslel? Pokud si dobře vzpomínám, tak Vatikán to nebyl. No? A tím chci říct, jako přece nemůžeme říct, jako křesťanství může za všechno. Takhle to přece není postaveno. Jo? A i zaničení přírody, no tak Čína nebo Severní Korea nebo Indie, no tak na tom nejsou o nic nějak jako lépe nebo podobně. Jo? Teď i to duše i tělo pochází od Boha. Toto je věc, kterou stojí za to promyslet, protože křesťanství naopak jako extrémně vnímá tělo, zemi, přírodu a podobně. Jo? Za tohle vděčíme lidem, jako byl Chesterton nebo jako byl Teilhard de Chardin v tom posledním stovce let, kdy Chesterton to říká jako ten paradox, ale v tom je hluboká teologie. Říká katolicismus, tak to je ta sklenice červeného vína a doutník po tom, co si dáte steak na oběd. Jo? Protože říká křesťanství, katolické křesťanství zejména, jo? Možná ne protestantismus, ale židovství určitě a katolicismus taky, snaží se posvětit lásku, válku, právo, ekonomii, oblékání. Jsou to oči, kterými vnímáme svět. Je to způsob, který jsem na této zemi. A modlitbou je dobré jídlo. Modlitbou je sex, pochopitelně. Modlitbou je příroda. Modlitbou je všechno hmotné. Jo? Modlitbou je to, že člověk žije tady na téhle zemi a raduje se tady z kávy a z toho, že vychází slunce a podobně. A konec konců 1 Jan 3:16, asi nejslavnější text z Nového zákona, neboť tak Bůh miloval svět, že dal svého jednorozeného syna. Tak jestli Bůh tak miloval svět, že se stává kouskem hmoty, že se slovo stalo tělem, přebývá mezi námi, no tak potom my bychom ten svět možná mohli milovat taky. Potom starost o svět je docela dobrý životní program. Jo, tak jestli teda Bůh takhle miluje svět, tak my bychom taky měli milovat svět. Nejsme andělé, žijeme na této zemi a radujeme se z pití, z jídla, z tance, ze zpěvu a ze všech tady těchto věcí. Takže Fabrice Adjaš, ten francouzský teolog, říká, no neříkáme, že slovo se stalo člověkem, ale slovo se stalo tělem, abychom naznačili, že v Kristu jsou požehnána všechna těla na světě. Teilhard de Chardin bude mít ten termín svatá hmota. Říká, no tak ano, evoluce hmoty směřuje do bodu omega. To je Chardinovská taková jako svérázná teologie, ale říká, ano, ono to všechno takhle směřuje k tomu kosmickému Kristu. A člověk řekne, no tak ano, tak jestli teda Bůh je stvořitelem vesmíru a každého atomu v tom vesmíru, tak ono to nějak se sype teda k tomu vzniku života, vzniku vědomí člověka, kdo ví, kam to půjde dál. Tedy žijeme v tomto hmotném světě, který je stvořený Bohem. Pravoslaví říká nejenom to, že se dostanu do nebe buď ze svojí farností nebo vůbec, říká Jan Maria Vianney, ale má ten termín teozis, to zboštění, kdy člověk prostě tím, že je a tím, že se modlí, tak jako v té síti zvedá celé to tvorstvo v nebi. Jak mi říkám, že teda když je nějaký ten světec, tak pozvedá sebou všechny ty se kterými se setkává, možná jako ten biskup teda kráčí po tom žebříku a má za sebou teda věnec těch mnichů, tak takhle, ale pravoslaví si říká, tak člověk má takhle posvětit celou přírodu. Našimi ústy tě Bože chválí celý vesmír, všechno tvorstvo zpívá, člověk je mluvčí celého stvoření, bychom takhle mohli říct. Jo? Takže člověk je spolutvůrcem, nikoli pouze nájemníkem. Můžeme už si tady říct, tak země není dočasným příbytkem, je domovem, který pro člověka stvořil Bůh. To je myšlenka, která se nám tady ještě objeví, ale proč ji neříct už teďka?
je to úplně banální. Ten svatý František z Assisi to řekne velmi jednoduše a vlastně všichni tady tohle víme. No tak jestli Bůh teda stvořil z lásky vesmír ex nihilo, vytvořil něco z ničeho, tak celý svět je božím dílem, celá země je božím dílem. No a František to řekne jako velmi, velmi, velmi jednoduše. Tak, jo, tak říká, no tak dobře, tak při mši svaté říkáme to, milí bratři a sestry v Kristu. První, co vám řekne kněz, nebo milí bratři a sestry, třeba když začíná kázání, tak člověk vždycky jako trhne se mnou, protože nějak studoval tu genetiku, tak bratr nebo sestra je ten, kdo má 50% mých genů, což teda nejsou ti lidi v kostele. Co se tím teda chce říct? No chce se tím říct to, že v Otče náši budeme říkat Otče náš jen si na nebesích, takže v duchovním slova smyslu jsme bratři a sestry, protože máme stejného stvořitele Boha, kterému říkáme metaforicky otec, který se stará, který je spravedlivý, etc. No a potom pro Františka už je to velmi jednoduché. No pak se zeptá, kdo tedy stvořil, jak v té písničce, ty mrkající hvězdy a kvákající žáby a píchající ješky a dupající koně a odpověď tedy náš otec Bůh. Takže František říká, tak přece nemůžu vykládat rodičům, jak je mám rád, a demolovat zařízení domácnosti. Nemůžu vykládat tady karmelitánům, jak je mám rád, a demolovat tady fortnu. A podobně nemůžu vykládat Bohu, jak ho mám rád, a demolovat zařízení tady této planety, které Bůh z lásky vytvořil. Takže ten oikos, ten dům planety, dává Bůh člověku, aby se o něho staral, aby zemi obdělával a střežil. Je to domov, který budují ruku v ruce s Bohem. Teď ten třetí argument, že od dárku se máme odvrátit k dárci, tak tady je dlouhatánská tradice celé katolické církve od Krista v podstatě do roku 2023. Říkají to všichni, říká to Augustina, Tomáš Akvinský a dneska moderní teologové, už to říká kniha Moudrosti v té 13. kapitole, že máme ty dvě knihy k poznání Boha. Písmo svaté je jednou knihou a druhou knihou je kniha přírody, ve které si mohu číst jako v knize. Augustin, uvidíme ho potom na slajdu, doporučuje z těchto dvou knih svým posluchačům paradoxně tu knihu druhou, knihu přírody, protože říká, no tak ne každý máme možnost mít doma písmo svaté, je to drahé, musí to opisovat ručně, je to na těch pergamenech nebo papírech nebo kdo ví čem. Málo kdo je natolik zámožný, že si může dovolit mít svaté texty doma a taky málo kdo umí číst a psát. Avšak, když vyjdeme tady ven z kláštera, tak je to zdarma a všichni si v tom můžeme číst, i ti, kdo jsme iliterární, kdo jsme negramotní a podobně. To znamená, je to kniha, která se dává člověku, aby skrze tu knihu pochopil, kdo je Bůh. A jestli písmena, jak říká Laudato Si, představují množství tvorů přítomných ve vesmíru, můžeme představit, že každý ten živý tvor je písmenem té knihy, která mě chce říct něco o Bohu. Tomáš Akvinský potom říká je kapitolou, no jedno, jsou metafory všechno, ale je tam jasně řečeno, jako o čem je řeč. Jestli teda kniha přírody je svitek, tak potom, co bylo před těmi 4,5 miliardami let, to už nevíme, občas nějakou skamenělinu a tak, no a teďka to můžeme číst a teď to bouří a teď ta symfonie tady má ty svoje krásné akordy a co bude dál, nevíme. Čteme kus toho svitku přírody. Leopold říká, ano, země, která byla stará, když jsme se narodili, ale až my odejdeme, stále ještě bude mladá. Vesmírná symfonie, která tady byla dávno předtím, než jsem přišel a až odejdu, tak pořád ještě bude ve svých začátcích. Takhle nějak bychom to mohli metaforicky říct. Dobrý. Tak, tady v horské kázání Ježíš tady říká jeden jistě z možných výkladů tady toho horského kázání, které známe všichni. Podívejte se na nebeské ptactvo. A zase ten Fabrice Adjadj, ten francouzský teolog, říká, tak to je zajímavý textík tady toto. Aha, podívejte se na nebeské ptactvo a v řečtině to je v imperativní podobě, dělejte to. Aha, takže zakladatel křesťanství mi říká, dívejte se na havrany, dívejte se na nebeské ptactvo. Jinými slovy, když se připravují k svátosti smíření, možná bych měl reflektovat
reflektovat, zda jsem dostatečně nazíral nebeské ptactvo. A pokud ne, tak bych to měl zřejmě vyznat jako hřích, protože zakladatel křesťanství říká, dělejte to, dívejte se na nebeské ptactvo. Samozřejmě ten výklad může být trošičku přitaženější za vlasy, ale zvláštní věc, dívejte se na polní lilí, jak rostou, nepracují a nepředou. Takže dívejte se nikoli na mě, protože já tady Ježíš Kristus nebudu, ale pořád tady máte to moje dílo, pořád tady máte nebeské ptactvo, pořád tady máte polní lilie a v nich jako v zrcadle, nejasně, ale přece jenom uvidíte krásu Boží. Takhle bychom to mohli možná říct. Bonaventura říká, kontemplace je tím vznešenější, čím víc v sobě člověk buď zakosí božskou milost, to jistě známe, že někdy se takhle člověka dotkne Bůh, ale nebo umí více rozpoznat Boha v ostatním stvoření. To říkají kartuziáni jako velmi přesně. Člověk, mystik není ten, kdo má nějaká mimořádná zjevení nebo nějaké vize nebo komu to tak, ale mystik je ten kontemplativní člověk, který tady vyjde ven před fortnu a uvidí pampelišku a upadne do extáze. Vidí totéž, co vidíme my, ale vidí to jaksi jinýma očima. Najednou to vidí tak, jak to je. Takže kdo umí rozpoznat Boha v ostatním stvoření, říká Bonaventura, citován v Laudato Si. Je to kniha, kterou napsal Bůh pro člověka. Tady někdy tak můžeme říct, že ano, no tak co dělá teda křesťana křesťanem, anebo člověka člověkem? Jo? Co teda jako bych měl dělat v životě, abych jaksi dorostl do svého lidství, tak se říká ty tři věci. No tak zaprvé aspoň trochu bych se měl starat o ten světovou creation, to stvoření. Aspoň trošku se zajímat, jako co je nového ve vědě, nebo co je nového na Marsu, ty vozíčky, jak tam máme, nebo co se děje vůbec v biologii a podobně. Za druhé, umění. Jo, tak nejenom, že člověk by měl vědět, co se děje nového v umění, ale abychom i nějak umělecky žili, aby což může být způsob, kterým člověk připraví třeba jídlo, nebo způsob, jak si vyzdobím dům, kde bydlím, nebo jak se ráno obléknu, nebo podobně. A taková ta malebnost ve všem, abych najednou vnímal sám sebe jako umělce, který třeba se tím neživí, ale mám chápat svůj život jako umělecké dílo. A za třetí mystika, pochopitelně. Za třetí teda mě definuje to, jak se modlím a kým jsem a jaký mám vztah k Bohu. Takže v tomhle smyslu říká se ano, revelation je to, co mi dává Bůh skrze písmo svaté, creation je teda to, že se starám o tady tenhle svět a tam, kde to křísne a vytvoří se ty jiskry, tak ty jiskry vytváří to vykoupení, redemption. Můžeme brát nebo nemusíme. No, takže Bůh očekává od člověka kritiku a nikoli jenom potlesk. Takže trošku taková, zase ten Fabrice Adjač, ten Francouz, říká, no zase pozor, jo, Ed Wilson, evoluční biolog, říká, víte, já si myslím, že kdo teda jako chce říct, že má rád přírodu, takže musí poznat aspoň 10 000 druhů. A sám o sobě říká, on je mravencolog původně, říká, já to asi teda nedám, těch 10 000 druhů, ale asi nikdo z nás možná nepoznáme 10 000 druhů, ale je zřejmé, co tím chce říct, že teda, jestli teda mám číst tu knihu přírody, tak jistě můžu obdivovat pampelišky a tak, ale čím víc čtu knížky o přírodě nebo čím víc se vzdělávám v této oblasti, tak jako bych chodil po té galerii a začal přemýšlet o těch obrazech a ono mi to otevře oči pro krásu toho malíře. No, takže můžu tomu dát čas? Nemusím. Jo? Takže jistě Boží plán není zachránit náboženskou elitu ze zkaženého světa, ale celý ten život budu číst knihu přírody. Jan od Kříže, slavný španělský mystik 16. století, se o něm říká, že jistě celé noci adoroval Krista v Eucharistii a celé noci seděl v okně své cely a adoroval tu španělskou přírodu. Takže není to tak, že bychom se od dárku přesunuli k dárci, ale celý život čteme knihu stvoření. Celý život přemýšlíme o přírodě a studujeme její krásu a podobně. Bůh je přítomen ve všech věcech. Nelze pohrdat zemí z důvodu
starosti o nebe. Aquinský říká, no ano, přece Bůh není jako bednář, který vytvoří tady ten stůl a pak si jde po svých. Bůh zůstává nějak přítomen ve všech svých věcech, v celé přírodě, v celém stvoření. Nyní vidíme nejasně jako v zrcadle, ale skrze krásu díla můžu poznat krásu umělce. Tady máme tu knihu stvoření. Augustin říká, quod esse bonum est, cokoliv jest, jest dobrého. Toto je taky argument, který se používá v úplně jiné souvislosti. V úplně jiné souvislosti, kdy se říká, tak proč bychom třeba neměli kácet tropické deštné pralesy? Tak argument utilitaristický, na který slyší politici, říkají, no tak přitom je spousta sekundárních metabolitů a spousta chemikálií, které můžou velice dobře posloužit v humánní medicíně a kolik desítek procent novodobých léků vlastně kopírujeme z přírody. No, dává to vlastně smysl, protože ty rostliny se brání proti býložravcům a vlastně všichni ti savci mají velmi podobný metabolismus, takže co funguje na toho spásače, to bude určitě fungovat i na člověka a můžeme z toho udělat nějaký zajímavý lék pro léčbu nějakých lidských nemocí, což děláme naprosto běžně. Takže nekácejte ty pralesy, protože kdo ví, co za poklady se tam ještě skrývá pro člověka. Někdo říká, nekácejte pralesy, protože nám vyrábí kyslík. To je trochu dneska problematické, protože tam probíhá nejenom fotosyntéza, ale i respirace, etc. A kyslík, který dýcháme, tak je zejména teda z těch moří, 74% této planety pokrývají oceány a to už necháme biologům tady toto. Můžeme ale to úplně otočit a říct, chraňte tropické deštné pralesy, protože jsou. Quod esse bonum est. Protože je to boží dílo. Protože to stvořil Bůh celý. Jo? I kdyby tam byla rostlina, která nebude využitelná pro člověka, která třeba nebude provádět nějakou super fotosyntézu, která nebude mít žádný význam pro člověka, tak pořád její význam je v tom, že jest. No? Takže quod esse bonum est a ty dvě knihy k poznání přírody. Tomáš Akvinský, Bůh nám dává dva dokonalé texty, aby v našem vzdělávání nebylo nic dokonalého. Dvě knihy jsou stvoření a písmo svaté. První dílo má tolik kapitol, kolik je tvorů, vyučuje nás pravdě bez lži. Papež František v Laudato si říká, ano, každý tvor je písmenem té knihy. Takže člověk poznává Boha, znovu to je stejně jak ten Bonaventura, buď skrze vlité světlo, anebo vnějšně skrze viditelném stvoření, ve kterém jako v knize může být čtena znalost Boha. Hugo od svatého Viktora, totéž, stejná myšlenka, viditelný svět je kniha napsaná prstem božím. A toto je ten Josef Hezychasta, pozoruhodná postava hory Athos, narozen 1897, který přichází na horu Athos jako mladý chlapec a hledá nějakého toho svého starce, nemůže najít. A v první půlce 20. století velké zvlaždění, málo noviců a vůbec nikdo se moc nějak nemodlí a Hezychasta do toho jde a má tu svoji velmi jednoduchou spiritualitu, která je velmi teda ostrá, říká Ježíšova modlitba a dělej si násilí. S tímto najednou tam začne žít a díky němu pozvedne celou horu a to dneska ta hora je velmi teda zbožná, novicové přichází a podobně díky tady tomuto jednomu člověku, který to zapálil, aspoň takhle teda jsem si to sesumíroval pro sebe. O Bohu svědčí a vyprávějí mlčenliví teologové, překrásné skály a celá příroda, každé stvoření svým hlasem nebo bez hlasu, jen co se rukou dotkneš malé travičky, hned začne silně křičet svou přirozenou vůní. A tak dále. A co ještě víc řekneme o plazech a opeřených ptácích. Jeden svatý poslal svého učedníka se vzkazem, aby zmlkli při čtení půlnočnice a oni odpověděli, mějte strpení, dokud neskončíme jitřní. Takže najednou tady tenhle mnich jsme tam spali na pár desítkách metrech takové terásky, kde on žil asi 15 let v dole Egejské moře a za námi je teda svah a on tam měl tu svoji chaloupku, měl tam tu svoji kapli a tak tam prožil teda tolik let, tak ho tam otravovali ti ďáblové, tam byly ty jeho největší boje s těmi ďábly, tak jsme nevěděli, co se v noci stane a nestalo se teda nic naštěstí, tak dobrý. Jo? Takže Hezychasta, žáby zpívají Bohu chvály, říká totéž Josef Hezychasta, celá příroda chválí, oslavuje Boha a my můžeme naslouchat této skryté tajemné doxologii i té němé, kterou k Bohu
vysílají kameny. Takže o tom jsme mluvili. Tak tady, toto je ta stará myšlenka, jo? Toto je ten August Rodin, ten sochař, který má tady tu sochu, která mě přijde jako zajímavá v tomhle smyslu. Je tam ten sokol, který je neopracovaný a pak tam dá jenom hlavu té své tehdejší milenky Camille Claudel. Vztah byl velice bouřlivý, ona to potom nezvládla, těžká schizofrenie u ní propukla a 30 let potom žila v ústavu pro choromyslné. Velice silný vztah, jako velice bouřlivý milostný román, Rodin to potom ustál a tak, je to jiný příběh, ale můžeme tady vidět i to, že z toho díla mě to něco řekne o tom sochařovi. Vůbec nemusím vědět, kdo to byl ten sochař a jaké bylo jeho životní drama, ale co si se o něm dozvím a snad takhle můžeme vnímat i přírodu. Pro mě tady tahle socha byla nevím, jo, takovým jako obrazem toho, co se děje tady na této planetě. 4,65 žhavá koule prachu a plynů. A teď, kdybychom to sjeli jako ve zrychleném videu, co se to tady stalo? Prostě najednou se tady objevil život a najednou tady jako je seskup jako chlapi. Najednou tady jsou bytosti, které jsou inteligentní, krásné, tvořivé. Jako co se to tady stalo na té zemi? Jo? Jako co to je za příběh, kterého jsme součástí? To není ani Nárnie, ani nějaká Tolkienovská Středozem. Ten náš příběh jako stojí za vyprávění. Čím jsme starší, tak tím to větší záhada. Co se to děje tady v tomhle vesmíru? Kde to jsem? Jo? Že tady před těmi 4,5 miliardami let byla ta žhavá koule těch prachů a plynů, to astronomové nám to krásně popíšou, teď tady jsme my. Jo? A teďka nemusím řešit židovství, křesťanství, ale kdo jsem teda za bytost, za člověka, co se tady po mně žádá v tom vesmíru? Jo? Co teda tady chci? Takže chcete-li, tak tady tahle socha může být jakousi zkratkou učebnice evoluční biologie, taková ta tvrdá hmota, neopracovaná, surová hmota a pak najednou to vytryskne tady do téhle překrásné dívky, která je citlivá, která je zbožná a tak dále. Příběh této země. No a ta myšlenka je jednoduchá, tak jako se dívám na ty obrazy, tak jako se dívám na ty třeba i technické věci, notebook tady, že jo, tak jistě tam musí být nějaký inženýr nebo nějaká lidská mysl, která to vymyslela, dala dohromady, sestavila to. Vůbec nevím, jak se ti lidé jmenovali, ale můžu si něco představit teda o tom, jak byli inteligentní a jaká byla třeba ta jejich civilizace. Tak totéž, ano, když se dívám na přírodu, na planetu Zemi, na vesmír, tak mě to něco řekne o tom, kdo je to Bůh. Z pohledu na dílo odhadnu, jaký je tvůrce. Myšlenka, která se znovu a znovu tedy opakuje. Tedy oikos je dům, který společně budujeme. Vítka, že křesťanství způsobilo rozmach západní vědy a technologií. Ano, ano, ano. Takhle to je. Jo? Toto je, když jsou ty debaty o vědě a o víře, tak se křesťanství vyčítá přesně něco opačného, že je tmářské a že je proti vědě a podobně. Tady se, protože se to hodí, tak se křesťanství vyčítá, že způsobilo rozmach vědy a technologií a toto ale křesťanství umí velmi dobře spolu s židovstvím. Zdá se mi, že to je téma současnosti. Jo? Že křesťanství takhle vytáhne člověka za límec a řekne mu, záleží na tobě. Jo, každý život každého člověka je neopakovatelný, každý člověk je obrazem božím a každý člověk má na zemi úkol. Frankl, že, který si prožil Auschwitz, tak říká, to není to, co já chci od života, ale možná správná otázka je to, co život chce ode mě. A to není bonmot nebo tak, ale to je teda, jako jaké zadání mám tady na tomhle světě. Takže ano, rozum je božím darem, a zadáním člověka je, abych ten rozum kultivoval, abych četl, abych přemýšlel, abych se ptal, abych bušil, abychom založili univerzity, které nejsou o tom, že ten, kdo ví, učí ty, kteří neví, ale které jsou založeny na tom, že žádná otázka není špatně. Všechny otázky jsou dovoleny. No, všechno můžeme zpochybnit. Znovu a znovu se ptáme z různých stran, přemýšlíme o tom světě. No, proč tohle vybuchlo v té Evropě? No, řekl, no tak ano, rozum je boží dar, rozum je poupě, přemýšlejme o tom, bušme do toho a studujme a podobně. Jo? Tedy člověk s Bohem ruku v ruce dokončuje stvoření světa.
Jo? Máme ten argument playing God, jo, který často padá v té lékařské etice. No to nedělejte, to už si hrajete na Pána Boha. Tohle prostě nemůžeme, to už je ten problém toho čarodějova učně. Člověk už tady, to nesmíte dělat nic takového. Jo? Možná příběh o Golemovi, ten šem a tak dále. Jo? No a křesťanství na to řekne, no ale přece to playing God, to je zadání člověka. No, protože máme se starat o svět, ve kterém žijeme, ale ten svět taky máme nějak proměnit. Když bude pršet po téhle přednášce, vezmu si deštník a tím teda jsem playing God, protože tím interferuji do těch dějů té moudré a laskavé matky přírody. Když mi dítě onemocní, no dám mu antibiotika. Tak to taky je playing God. No, protože tím interferuji do dějů Mother Nature. Jo? Normální teda pro člověka je, abych měl 10 dětí a 8 z nich, aby zemřelo. Takhle to vždycky bylo. Takže to, že jsem playing God, že přemýšlíme a snažíme se vymyslet technologie, bojujeme proti tsunami a proti zemětřesení a snažíme se, abychom tady ty vesmírné síly zvládli, no tak to je snad až jako zadáním člověka. Jo? Ve Skutcích apoštolských tam potom se říká, to je vlastně obrovsky smělé napsat to, rozhodl Duch Svatý a my. Já to napsali lidé, kteří zdá se mi, že pochopili tu svoji velikost. Kdyby dneska biskupská konference napsala pastýřský list, rozhodl Duch Svatý a my, že se tady tohle bude dělat. Jo, tak to člověk na to bude dívat bude z rozpaky, ale oni pochopili, že člověk a Bůh ruku v ruce dokončují stvoření světa. Rozhodl Duch Svatý a my. Tak, takže křesťanství ano, způsobilo rozmach západní vědy a technologií, to teda nepochybně. Takže rozum je dar boží, máme je používat. Jo? Genesis 1, pořád je tam ta myšlenka, že tvůrce tvoří tvůrce. Bůh stvoří že za těch 6 dní, nebo za 7 dní teda stvoří celý ten svět, ale netvoří tak jako sochař. Udělá a ono to je. Klenba dostane první úkol. Má držet vody nad klenbou, odvod pod klenbou. Poprvé příroda participuje na díle stvoření. Země dostane zadání, aby se zazelenala zelení. Rostliny se mají rozmnožovat podle svého druhu. Voda se má zahemžit hemžením živočichů. Země má vydat živočichy. A člověk dostane to zadání být obrazem božím. Levitikus potom 19.2, to buďte svatí, neboť já, Hospodin, váš Bůh, jsem svatý. Zadání člověka na této zemi. Takže máme rozum používat a Bůh, když něco tvoří, tak vždycky něco stvoří, ale dá tomu kus toho svého stvořitelského charizmatu. Bůh netvoří tu sochu, ale chce, aby to, co stvořil, aby dál spolu s ním tvořilo. Genesis tedy jedna. V umění talent rozkvétá cvičením. Jaroslav Tůma, to je náš asi nejlepší varhaní improvizátor a učí tady někde na té AMU. A já jsem mu říkal, tak když máš ty žáky, ne, tak kolik bys tak řekl, že u nich je ten talent a kolik je teda ten drill, jestli to je třeba 60 na 40 nebo 70 na 30 nebo tak. A mi říkal, to je špatně položená otázka. Protože čím víc cvičíš, tak tím máš víc nápadů. A když máš nápady hudební, tak tím pádem zase chceš cvičit, aby se to rozvíjelo. Je to spirála, která jde dopředu. Nemá to konce. Jo? Není drill a není talent. Všechno to jde ruku v ruce a ten talent vzniká a v mystice charisma rozkvétá používání. Vždycky říká, jestli chci zjistit, jestli mám nějaké charisma pro nějakou činnost, musím to zkusit. Musím to zkusit a pak to se rozvine. Ještě o tom toho. Takže za exploataci přírody těžko může věda, to nepochybně. Problém člověka skutečně není v tom, že je, ale v tom, že nějak jedná určitým způsobem. To, že jenom přemýšlím o světě a vymýšlím technologie, není úplně špatně. Tak, příroda je boží chrám. A není to tak, že můžeme podívat na ty obrázky, přece není to tak, že bych chtěl z tohoto místa poutníků utéct, že by to byla tady to slzové údolí. Věčnost, jak říká název známé knížky, začíná dnes a není to přece tak, že teď žijí na zemi a potom po smrti budu v nebi, jako by to byly dvě země, které jsou odděleny nějakou hranicí. A když se díváme na mapu světa, že buď patřím do jednoho nebo do druhého, můžeme to vnímat tak, že nebe není budoucno, ale neviditelno.
Podobně peklo není budoucno, ale neviditelné. Už můžu teď na zemi žít životem nebe nebo životem pekla. Tedy přírodu, to zkusím říct tady na tom chrámu. Jo? Chrám, ať se postavil jakýkoliv v Egyptě nebo kdekoliv, vždycky to bylo místo setkání věčnosti s časností. Původně se chrámy stavěly jako místo, kde sídlí bohové, samozřejmě. Jo? Místo, kde dochází k nápravě veškerých křiv, kde se jaksi nastoluje nějaká vesmírná spravedlnost, a chrámy vždycky byly modelem kosmu. Pocházím z Brna ze svatého Tomáše a tam ten umělec jako se neostýchal na ten strop tam dát nějaké mosazné hvězdy, aby tím symbolizoval nebe. Jsem farářem v Lechovicích u Znojma, pochopitelně na té kopuli na stropě je nějaký výjev z nebe, pochopitelně, protože nahoře je nebe a podlaha toho chrámu symbolizuje zemi, takže je to určitý model toho kosmu a říká se, no tak ano, příroda samotná je božím chrámem. A to není jenom hra ze slovy, protože jinak se budu chovat, pokud přírodu budu považovat za to hřiště, kde probíhají ty moje ekonomické aktivity, a úplně něco jiného, když budu přírodu považovat jako chrám, který stvořil Bůh, kdy v tom kostele se snoubí jistě ten člověka a milost boží v tom umělci. V té přírodě to máme z první ruky. Se dívám opravdu jenom na ten chrám, který vytvořil Bůh, a žalmista to takhle tedy říká. Všechno je stvořeno skrze něho i pro něho a žalmista potom říká, nebesa vypravují boží slávě, díle rukou zvěstuje obloha, denní o tom podává zprávu, noc noci sděluje poučení. Takže žalm 19, nebesa vypravují o boží slávě a díle rukou zvěstuje obloha. Jonathan Sachs na to říká, příroda nespekuluje, zda Bůh existuje nebo neexistuje. Příroda není absurdní. Příroda vypravuje o boží slávě, díle jeho rukou zvěstuje obloha, denně o tom podává zprávu, noc si sděluje poučení. Ratzinger říká, no tak možná bychom mohli zdůraznit letnice, slavnost seslání Ducha Svatého, a taky otázka pro gymnazisty, jaké nové svátky byste třeba chtěli zavést do církevního roku. No, a protože církev se vyvíjí, tak papež František najednou by chtěl, aby třetí neděle v mezidobí, aby to byla neděle písma svatého. Židé mají Simchat Tóra, svátek radosti z Tóry. Možná bychom měli, když máme slavnost božího těla, eucharistie, možná bychom měli mít teda i slavnost Boha, který je ve slově. Jo, tak jestli říkáme pán s vámi před čtením evangelia a pán s vámi při prefaci, abychom zdůraznili, pozor, teď přijmeme Boha pod způsobem božího slova, nejenom chlebem žije člověk, ale každým slovem, které vychází z božích úst, a potom při preface, při prefaci, pán s vámi i s tebou, pozor, nejenom pod způsobem božího slova, ale pod způsobem eucharistie, přijmeme Boha, takže bohoslužba slova, bohoslužba oběti, tak možná bychom mohli tedy i udělat si nějaký svátek božího slova. Nějakou slavnost, nějakou tu třetí neděli velikonoční. A Ratzinger říká, no tak možná bychom mohli mít i svátek přírody teda. A říká, to jsou letnice. Slavnost seslání Ducha Svatého. Barvou Ducha Svatého je zelená, protože on je ten, který dává život. Jo? On je ten, který oživuje. Takže Ratzinger říká tedy slavnost stvoření, chcete-li. Františkánský přístup, o tom už jsme tedy mluvili, když František napíše tu svoji ten píseň Bratra Slunce, tak je to skoro čistý animismus. Jo? Když člověk by to četl teda jako nějaký moralizující teolog, tak bych teda kroutil hlavou trošku, protože tady najednou František se nerozpakuje oslovovat různé nebeské bytosti a předměty, takže najednou slunce je bratr, tak... No, dobrý, jo. Luna je sestra a tak dále. Bratr je vítr, pak je sestra voda, pak je bratr oheň dokonce, který je krásný, radostný, mohutný a silný. Chvál buď můj pane skrze naši sestru, matku zemi, tak to už bych trošičku zaváhal, a dokonce i tam ta sestra smrt těla. Tak zdá se, že pro Františka, stejně jako pro animistu, prostě neexistuje neutrum. No, buď je to on, nebo je to ona, ale není to žádné neutrum, není to žádná třetí osoba, jo, co si ono, se vším se dá mluvit.
můžu mluvit s ohněm, s vodou, ze zemí, s lunou, ze smrtí dokonce, ze sluncem. Všechno můžu oslavovat, všechno můžu oslovit a vyzývat k boží chvále. Takže je to skoro teda jako animistické, protože František říká, celá příroda chval Hospodina. No nebe se vypravují o boží slávě. Ludvík Kolek, který namaloval obraz svatého Františka. A Marek říká, jděte do celého světa a kažte evangelium všemu stvoření. Tak potom ti první misionáři a ti apoštolové to tak udělají. Pravda, budou kázat evangelium především lidem, ale František se nebude rozpakovat vzít tenhle text vážně a kázat ptákům a kázat rybám a kázat veškerému stvoření. Takže všechno stvoření má člověk nějak povznést k Bohu. Budou-li oni mlčet, bude volat kamení. Jo? Takže Laudato si, svět není problémem, který je třeba vyřešit, je radostným tajemstvím. Tak dále. Tak, jo, Jan Pavel II. Už 1990 tedy mluví o právě tom bratrství s těmi malými bratry a sestrami, aby odlišil tedy bratrství mezi lidskou rodinou a mezi teda zvířaty. Potom teda svatý František je patronem ekologů z pochopitelných důvodů, protože ten jeho vztah k přírodě je velmi, velmi známý. Mnozí křesťané by řekli, určitě ano, svatý František, a možná bychom k němu měli přidat ještě svatého Benedikta, z toho důvodu, že František sice žije krásný život, ale je to život toho exaltovaného mystika. Je to život, který se moc nedá napodobit. Chodili jako ptáci a zpívali a tak. Benedikt s těmi svými bratry je mnohem prozaičtější, pragmatičtější. On nežije jenom na zemi, ale žije i ze země. Staví ty kláštery, vysušují bažiny, občas pokácí les, osejí pole. Začne to, čemu se dneska asi by řeklo ekologické hospodářství. Jsem měl štěstí, že jsem půl roku prožil ve Francii v trapistickém klášteře, kde opravdu to ekologické hospodářství se takhle provádí. Aby ti mniši se snažili žít ze země, ale ze země nějakým jako hezkým způsobem, jako dneska jistě moderním, ale aby nějak tu zemi využívali způsobem, který nějak je podle evangelia, nebo jak tady tohle říct. Takže mnozí by řekli, a ještě k tomu dodejme z toho svatého Benedikta, který nás učí nejenom tedy té exaltované mystice svatého Františka, ale taky, jak teda vlastně žít ze země, aby to bylo nějak v pořádku, nebo jak to říct, jo? Ora et labora. Tak, tady zase papež říká, pozor, abychom si nemysleli, že rostliny, stromy, zvířata jsou jenom využitelné zdroje a nesmíme zapomínat, že mají hodnotu sami o sobě. Tady jistě s tím někdo souhlasí, někdo nesouhlasí, můžeme říct, že ano, vyhubení každého nového druhu, to není jenom nějaký problém, řekněme, ekologický nebo problém pro biologa, ale když bychom tedy měli vzít vážně to, že když Laudato si říká, že každý organismus je tím písmenem té knihy, tak najednou prostě některá písmena jsou ztracena. Najednou už si nemůžu v té knize úplně smysluplně číst pár obrázků zvířat a ptáků, kteří buď už to mají za sebou, nebo to budou mít za chvilku. O těle žabách ještě bude řeč dneska, ten delfínové čínský a tak dále. Takže někteří říkají, že ano, toho vyhubení každého nového druhu je ta ztráta především teologická, že už ty naše děti prostě neuvidí krásu božího stvoření skrze delfínovce čínského, nebo skrze papouška karolínského, nebo skrze holuba stěhovavého, nebo skrze tady tyhle a tyhle, protože už budou pryč a s kautíkům naším dost těžko můžeme v té smrkové monokultuře něco vykládat o kráse přírody, tak je to jistě hezký, ale mohlo by to být ještě mnohem hezčí. Jo? Tak, integrální ekologie přeskakujeme, abychom se dostali aspoň trošičku k tomu. Takže nádhernou knihu už písmena představují celý vesmír a my všichni lidé jsme sjednoceni jako bratři a sestry na podivuhodné pouti spojení láskou, kterou chová Bůh ke každému svému tvoru, píše František v Laudato si, a která něžným citem pojí také nás k bratru slunci, sestře luně, sestře řece a matce zemi. Takže tady potom jsou ty dva šťouchance. Za prvé teda na katolíky. Ano, potraty eutanázie je super,
ale taky se ještě teda laskavě podívejte, že ještě existuje nějaká příroda a za druhé, výborně, že chráníte velerby a chráníte tuleně, ale taky si dejte pozor na vlastní potraty a lidská embrya a podobně. Tak, toto je klasický papež František, který když píše, tak píše skutečně, co člověk z toho slyší, toho faráře na předměstí Buenos Aires, který neříká jenom nějaké vznešené mystické pravdy, ale najednou v encyklice jako říká věci, které jsou jako velmi prozaické. Tak jak teda chránit tu přírodu? No jasně, omezování použití plastových papírových materiálů, omezování spotřeby vody, třídění odpadu, vaření pouze takového množství pokrmů, které se stačí spotřebovat, ochrana jiných živých tvorů, využívání veřejné dopravy a tak dále. To je encyklika. To nikdy nebylo tady v dějinách církve, že bychom v encyklice se dozvěděli o sázení stromů, zhášení zbytečného osvětlení a tak dále. Paragraf 2.11. Jo? Tak toto už potom je trochu rozšířený. Dobře. Ve světě se rozrůstají vnější pouště, protože tak moc narostly pouště vnitřní. Tady papež pořád jako mluví o tom, že ta ekologická krize, sociální krize, že to vychází z jednoho stejného zdroje a to je tedy krize spirituální. Tak to jistě můžeme takhle brát. Tak, teďka, jaké jsou výhody křesťanství? Tak jsme tady měli ty výčitky vůči křesťanství, odpovědi křesťanství a křesťanství má také velikánské výhody. Tak zaprvé křesťané věří velmi dobře, proč chránit přírodu. Jo? Když se na to podíváme trošku z perspektivy, to není úplně triviální otázka. Zeptejte se ateisty, proč má chránit přírodu. Jasně, no tak vzduch a hezké prostředí a inspirace pro malíře, místo rekreace a asi místo zdrojů jako systémové služby. A křesťanství na to odpoví velmi jednoznačně, protože je stvořena Bohem. Protože každá rostlina je ten můj malý bratr nebo sestra. Protože najednou všechna ta zvířata a tak dále, tak jsou Božím dílem, moji malí bratři a sestry, okay, a já mám za ně odpovědnost toho nejstaršího sourozence. To je myšlenka svatého Františka. Za druhé, politika, ať chcete nebo nechcete, tak je hra, která je založena na perspektivě 4 let, možná 8 let, ale ne víc. No, každý politik chce vyhrát volby, to je jasný. A pokud jsem prozíravý politik, tak ještě myslím trošku na ty volby, které budou v dalším volebním období. Ale jako prozíravý politik nemůžu myslet na období, co bude za 50 let. No, nemůžu z podstaty věci vyzvat dneska k utahování opasků, které pozitivně pocítí naši pravnukové. První, co člověka napadne, je, no tak kdo ví, co bude v době našich pravnuků. Jestli nebude třetí světová válka, nebo vůbec nevíme. Teď musíme žít, jako teď se musíme starat. No jo, není tady nějaká organizace, která 2000 let říká to stejné, bez ohledu na to, jestli tady feudalismus, komunismus nebo kapitalismus, která říká, že to, co je důležité, nejsou věci, ale spíš určitá, jo, věci, které jsou důležité, nejsou věci. To, co je důležité, není majetek, ale určitá jaksi rezervovanost vůči majetku. Není tady náhodou nějaká organizace, která říká, že jsme odpovědní za přírodu a podobně, bez ohledu na to, jaké je století, bez ohledu na to, kdo je zrovna u moci a podobně, která myslí v těch staletých perspektivách. Někdy se křesťanství vyčítá, že církev není pružná vůbec. Jo? Proč neděláte tady něco z svěcení žen a celibát kněží a podobně? Křesťané to odpovídají, no tak 100 let to nehraje u nás roli. To je jedno. Jo? Takže možná lépe dneska slyšet výtky, že jsem nemoderní a že jsem konzervativní, než abych za 50 let slyšel výtku, že jsem tehdy až příliš podlehl duchu doby. Jo? Možná to, co nám někdy tak vadí, že církev reaguje s obrovským zpožděním a 200 roků není žádná míra. Jo? V 60. letech začaly environmentální debaty, 62 napsala Rachel Carson Stichlé jaro a nic se nedělo. Až potom teda v 79. Vojtila stanovil teda Františka jako patrona ekologů, pak se říká, první zelený papež byl až Benedikt 16., že obrovské zpoždění. No dobře, no, ale tak jako ono to není úplně špatně. Jo? Takže na rozdíl od politiků, kteří nutně musí hrát na ty krátkodobé zájmy, křesťanství má obrovskou
obrovskou výhodu v tom, že myslí v těch tisíciletých perspektivách. Že ví, že všechny tady ty vlády jsou přechodné a že Bůh je věčný. Štěstí není ve věcech okamžité spotřeby. Jo? Nejenom šetrnější technologie, ale změna životního stylu. O tom ještě bude trošku řeč, abych se vešel do toho. Jo. Šetrnější technologie, dneska to je, se o tom hodně mluví, tak nebudeme mít žárovky, budeme mít LED diody. Výborně. Nebudeme mít auta na benzín, ale budeme mít elektrická auta. Super. Nebudeme mít takové věci, uděláme nějaké šetrnější věci vůči přírodě. Metafora říká ano, jako bych jel autem směrem k propasti a šetrnější technologie mě zpomalí rychlost auta. Jo? Ne žárovky, ale LED diody. Ne ropa, ale auta na elektřinu anebo na solární pohon. Ale to ještě neřeší to základní nastavení civilizace, že štěstí mě přinese to, když se obklopím hmotnými věcmi. To zůstává nedotčeno. Jo? Je potřeba auto zastavit a dát zpátečku. To znamená ne věci, ale změna životního stylu. No. Sakrální a profání, to křesťanství skutečně moc nezná. Vesmír je svátost. Jsou teologové, kteří s tím budou souhlasit, kteří s tím nebudou souhlasit. Svátost je viditelné znamení neviditelné boží milosti. Ježíš Kristus, ur sakrament, ve svém viditelném těle, je viditelné znamení neviditelné boží milosti. Neboť tak Bůh miloval svět. Církev, grund sakrament, viditelné znamení neviditelné boží milosti, pak 7 svátostí, u které je vždycky viditelná složka, ale musíme vidět to, co je zatím, viditelné znamení neviditelné boží lásky. Křtím dítě, ale v tu chvíli vím, že tam je vodopád zhora boží milosti. A jsou teologové, kteří říkají, no ale tak co celá planeta Země se všemi těmi svatostánky? Není to taky jedna velká svátost, viditelné znamení neviditelné boží lásky k člověku? A co celý vesmír? Jsou teologové, kteří tady tohle takhle řeknou. Takže pozor na to sakrání a profání. Nic není profání. Všechno patří Bohu, všechno je sakrální. Není to tak, že co je císařovo, dávejte císaři. Všechno patří přece Bohu. A ta tradiční citlivost trpícím a marginalizovaným, to je tím jsme začali. Křesťanství má v sobě obrovský potenciál právě té citlivosti vůči všem slabším. Vůči všem těm poutníkům, potom se dělají špitály, staráme se o nemocné AIDS, mentálně nemocní, alkoholici a podobně, protože tohle křesťané ví, že ano, služba hladovému, žíznivému je službou samotnému Bohu, takže ta starost o přírodu jaksi logicky integrálně vychází z celé představy křesťanství. Takže tady máme tady tu svátost, věřící nekontempluje svět zvenčí a podobně. Výhody křesťanství, už jsme mluvili. Papež tady říká, mezi ty chudé, kteří jsou nejopuštěnější a nejvíc týraní, patří i ta naše zdevastovaná země. Takže mělká ekologie, lepší technická řešení a hluboká ekologie, změna životních hodnot člověka. Juan de la Cruz, protože uspokojení srdce se nenachází ve vlastnění věcí, ale v obnažení od nich všech a v chudobě ducha. Tak, dobře, takže o tom už jsme v zásadě mluvili tady toto. Přijde plno laskavých slov a asi už máme ještě, jsme teďka zhruba v půlce přednášky, ale nebudeme nějak už spěchat, máme taky jenom těch 7 minut, tak kam se dostaneme, tam se dostaneme. Takový vtípek, my křesťané se modlíme před jídlem, aby Bůh požehnal a posvětil tyto dary, které budeme z tvé štědré ruky požívat. Židovství se také modlí před jídlem, ale spíš ta myšlenka je přesně opačná, my to sníme, takže Bože, prosím, odsvěť tyto dary, protože my teďka budeme konzumovat, protože vize je taková, že celá příroda je svatá, celá příroda je požehnaná, chcete-li. Jo? Tak, tady máme výhody a nevýhody křesťanství, papeže Františka a jeho celé řady citáty. Nevýhody křesťanství, nazval jsem to jezevcům jsou útulkem skály, je to takový ironický šlech, protože to si přečtete v tom žalmu
jdete tu co útolku skály a teď to čtete a už studujete biologii, nebo člověk je třeba na základní škole, na střední škole a říká se, co jako jezevci, to je přece lesní zvíře, ten jezevec, ne? Jako do prčic, co mají jezevci, co dělat ve skalách? Jako umíte si představit jezevce ve skalách? Zbožný tělo to takhle přeloží, protože jim to úplně jedno. Tak jedná se pochopitelně o Damany a to je úplně jiný příběh. Jako, jo? Prostě jako, jestli chcete přeložit písmo svaté, tak ho prosím vás přeložte. Ale počítejte s tím, že to bude jako číst biolog třeba to písmo svaté. Jo? Jedna z těch nevýhod křesťanství je to, že jo, tak ti teologové to prostě absolutně neřeší. Jo? Jezevcům jsou utolkujem skále hotovo, nazdar. Český liturgický příklad. Jo? Nemůžete takhle jako říct. Jako, jo? Tak snad jako nežádám hodně, ale nemůžete říkat o jelenovi, že to je kráva. Prostě to nejde. Jako. Bohužel. Jako, jo? Damanům, Damanům jsou utolkujem skály. Jo? Biblenet už to takhle překládá. Damanům jsou útulkem skály, ale já jsem vyrostl na tohle. Ale teďka jako si čtete ty knížky o lese a tak a jezevec to je typicky jako lesní zvíře. No tak co s tím jako, jo, to přece nemůžete takhle číst. Takže určité nevýhody křesťanství, ano, to, už jsme o tom mluvili, pomalý teda start vždycky, říká se, když byla encyklika Rerum Novarum, to je konec 19. století, Lev 13. Čech, ten papež se jmenoval, tak poprvé si všiml sociální situace dělnictva, což bylo obrovsky nové a zásadní sociální encyklika. No jo, ale ono to bylo 50 let po komunistickém manifestu. Jo, takže zase určité zpoždění v ekologii se stalo to samé. 60. leta tady ten vznik. A než křesťanství zareagovalo, tak se ti ekologičtí aktivisté inspirovali řadou zdrojů, což většinou byl buddhismus nebo nějaké východní směry a podobně. A dneska pořád tady ten narrativ trošku je. Víte co, radši půjdeme na demonstraci proti potratům, protože jo, ekologie, no, tak chráníte každou polní myš, ale nedbáte na potraty. Musíme vyřešit potraty a potom teda se budeme starat o přírodu. A kdo ví, ti žabičkáři, no, kdo ví, to jsou nějací ti buddhisti a human animals, non-human animals a podobně. Tak teď člověk na to musí být opatrný. No, tak ano, musíme jistě jako chránit život člověka na obou jeho koncích, ale krom toho taky bychom mohli otevřít oči a podívat se na přírodu. Dneska známe. Jistě, že křesťanství je spojeno s latinskou kulturou a ta je teda typicky necitlivá k přírodě. Tady Slované bych možná z toho mohli k tomu něco říct, protože Slované jsou daleko citlivější k přírodě. Jestli to takhle můžu říct, děkuji moc krát. Jo? Tak, jistě instinktivní odpor vůči rovnítku člověka zvíře. To jsme o tom mnohokrát mluvili a všichni nepřátelé papeže Františka říkají, no tak ano, teď on tady vůbec jako nedává žádné rovnítko. Tady nám říká, že máme chránit přírodu, ale hlavně se musíme soustředit na toho člověka a podobně. Papež tohle přesně odlišuje, precizně, stejně jako teda všichni ti katoličtí teologové, bratři a sestry a potom teda nějací malí bratři a sestry, nebo jak tady tohle říct. A pochopitelně, že pokud čtete nějaký text, kde máte ty non-human animals, tak to je červený hadr pro křesťana nebo pro teologa, pochopitelně. Jo? Když půjdu tady studovat na KTF, no tak já jsem studoval v Olomouci a tak jistě základy filozofie, hebrejština, řečtina a podobně, liturgika, všechny tady ty věci a ještě teda ty dějiny umění, to se taky bere, ale samozřejmě není to nafukovací těch 5 let, tam nemůžete dát jako všechno, třeba nějaký seminář o evoluci člověka nebo o ochraně přírody nebo podobně. Těžko to tam nějak dáte. Pak z toho ovšem jsme my, kněží, a pochopitelně, že my jsme vzděláni tak, jak si v těch humánních vědách a trošku se orientujeme ve filozofii, teologii a podobně a o tom kážeme. Kázat o ochraně přírody, to je riskantní, na tom prostě nerozumíme. Jo, to těžko můžete po mně chtít, abych kázal o ochraně přírody, když jsem absolvent teologické fakulty, kde mám za sebou tady všechny tady tyhle věci. Jo. Poprvé jsme s bohoslovci jeli do Říma. Jo, tak sarkasticky je to. Jo, tak to bylo krásné. Nás vyvezli někdy 91. do Říma, abychom viděli teda ten svět. Jo, tak to bylo krásné. Já jsem šel do zoo v Římě, protože to nebavilo ty kostely. Jo, tak tohle. A to se nebralo tenkrát úplně dobře. A nic se nestalo. Ale jo, protože mě zajímala římská zoo, protože že jo, člověk je poprvé na západě, no tak jak to tam asi mají. Tak jo. Takže
Takže chráníme každou polní myš a toho si nevšímáme. Takže jo, o tom už jsme mluvili, tady ty nevýhody křesťanství a tak dále, a tak dále, a tak dále, a tak dále. Takže už se můžeme podívat teda na závěr, už to asi v tuhle chvíli necháme, škoda ty biologické věci už ne to. Tak Wendell Berry, ten americký farmář a esejista, říká, že právě, že to slovo health je stejného slovního základu jako whole, celek, anebo tedy holy, svatý, a jak jsme říkali, francouzština, španělština, němčina a i ta latina to má podobně, tedy není možné být zdravý v rozbité rodině nebo na toxické planetě. Takže já bych to asi tady v tuhle chvíli stopl, protože máme přesně 90 minut a máme 137 slajdů z 205, ale snad, když jsme nejeli tak úplně rychle, tak jsme to takhle, můžeme to takhle vzít a ukončit, a nevím, jak třeba teďka bude prostor, jestli budou nějaké poznámky nebo otázky, nebo jak teda budeme teďka to řešit teďka dál. Cože? No tak můžeme, no. Ano. Já bych se dovolením zeptal jenom ve smyslu, a vrátu si to, co jste říkal, uvědek, nechci to rozvyklávat. Zraněná srdka budeme ji resuscitovat. Před půl rokem došlo k tomu, že jakýsi řidič a po silnici zranil mladýho vlka, on to přežil. Vlk bubla, ano, no. Asi ano. Jo. Jako asi ano, a ty spory tady budou a bude jich víc, a to si znáte všichni z novin, že farmáři si stěžují pochopitelně a tak dále, jo. A teď se snažíme teda, aby tady ti vlci byli, aby tady byli medvědi, aby jo, jsme měli obrovskou radost, že se tady znovu objevili bobři, no tak jako super, jo. No. Okay, jo. Tak zabij bobra, zachráníš strom dneska. Jo. Tak dneska jo, přemýšlíme teda, jo, jak vlastně tady s těmi novými zvířaty takhle nějak žít, a oni se šíří, ti vlci jsou docela jako šikovní, takže jako určitě ano, zase na druhé straně je zajímavé a hezké, že veřejnost má takový jako zájem, a tak je to ikonický tvor vlk bubla, teda nevím, jestli už umřel, tak budíš mu země lehká, ale tak je to vlk, jako samozřejmě, jo, že ono to, že ochrana přírody, to je hezký, ale opravdu si teda jako úplně nemyslím, že bychom měli té srnce dávat umělé dýchání nebo něco takového, jo, protože srnka je srnka, jako hotovo. Jo. No. Dobrý, prosím, ano. Děkuju moc, prosím, ano. Zbláznila. Teďka mě přijde, že se zbytečně bojuje mezi těma ideologiema, jo, já hájím tohle, to je animismus, tohle, ale o co nám jde, o tu přírodu a o vztah k přírodě. A já si myslím, že když je člověk opravdu ekolog a má vztah k přírodě, takže to změní jeho život a tím pádem Ano. No. Můžu jednat, ano. Povídat? No, nevím. No, nevím, ještě tady možná, nebo... No, nebo nevím. No. Tady zaznívá ze všech stran chránit přírodu. Já jsem v 80. letech byl na jednom takovém polopodzemním setkání biologů a
jeden tam v jednu chvíli vystoupil a říká, počkejte, jako, co chcete chránit přírodu. Příroda si zatím vždycky pomohla sama. Problém náš je, jestli u toho bude. Jo. Jak dál, když ta politická, to politické směřování je vlastně v konci. Naznačil, my tady řešíme, když není růst, tak padají vlády. Ale zároveň žijeme na planetě, která má omezení zdroje a nekonečný růst je nesmysl. To každý pochopí, ale v tom lokálním to najednou neplatí. To odátosí pro mě bylo trochu zjevením, že vůbec jako vzniklo, ale teďko po těch 8 letech mi přijde, že už vlastně je to trochu málo. Můžu ještě k tomu něco říct? Jo, tak, jo, jo. Já tomu chci říct teda tři věci. Je to úplně nepřijde málo, jsem spíš obrovsky překvapen, jak moc se toho stalo. Já jsem si říkal, tak Laudato si 2015 jako výborně, tak se 50 let si nic nestane, nebo 100, jo? Že to bude pomaloučku, ale to teda nejde pomaloučku. Máme teda 8 let a najednou ty věci se dějí a pořád se o tom přemýšlí a i najednou i v církvi svaté najednou jako se farnosti začínají starat o okolí farnosti a najednou farnosti se stávají jako ekologicky citlivými a podobně. Tady mám potom ještě té přednášky, jako co všechno se dneska děje a tak. Takže zdá se mi, že se něco jako probouzí a že se to probouzí rychleji, než se myslelo. Jo? Takže v tomhle jsem spíš jakoby optimista. Za druhé, Voleben a tajný život stromu, to je nesmírně zajímavý chlapík, on se teda absolutně neobtěžuje s tím, aby citoval. ale má to načtený. Jo? Pokud čtete Volebena, tak to tak je. Jo? Je to, já jsem to s obrovskou skepsí, jsem si říkal, tak zase to dneska takový jako módní, tady nějaký esoterik si jako něco napíše, že všechny stromy jsou spojeny, ale stojí za toho číst a případně potom jít do literatury, teda odkud to má, to potom člověk najde na internetu. A tak jenom to chci říct, že to je jako dobrý člověk a píše hezky. Tak to je asi tak, co bych tomu řekl. Fano, tady mám tady to Laudato Si, to už na to jsem neměl čas, možná jsem to měl trochu udělat jinak tu přednášku. Toto jsou nějací mladí lidi někde z Moravy nebo z Brna, kteří ten najednou mě telefonovali a říkali, hele, tak tady vyšla Laudato Si, tak my jsme si založili stránky laudatosi.cz a tak tady ti je ukazujeme a chceme, abys byl nějakým naším a tak dále. Jo. Takže zdá se mi, že to jde z dola, zdá se, že to jde o té mládeže a že to jsou jako docela zajímavé věci. Tady mám to folklorní kosení, lidi, kteří se vrací teda k těm starým předkům, ale najednou tam chtějí mši svatou, chtějí, aby tam pan farář vykropil teda tu louku, kde jsou ty orchideje a takovýhle věci a takovýchto teda různých jako počinů se děje víc a víc. Tady máme ty stromové kaple a toto je ještě poslední Boromejská zahrada, pochopitelně. Obrázek, toto je tady od nás z Božic, kdy to je nějaká partička vysokoškoláků z Brna, kteří si někde seženou prachy, koupí ty stromky, pak se domluví s nějakým starostou v Bílých Karpatech nebo kdo ví kde a ta vize je taková, že teda každý, komu se minulý rok narodilo dítě, tak ten tatínek, která si teda vezme ten rýček a udělá tam díru, dáme tam ten strom, starostka tam je, já pochopitelně, abych si nešpinil ruce, tak já tomu požehnám a už potom jdu na slivovičku.
jo? A tatínkové tam teda jako mastí tu hlínu, ale vlastně, když ty děti budou potom růst, tak ano, ví, kolem tady téhle cesty každý otec tomu svému synovi zasadil ten strom. Takže je to krásné propojení venkova, města, starosty a vlastně i teda té církvi svaté, kde já to požehnám a podobně. Dost o tom. Takže jsem v tom spíš jakoby optimista nebo opatrný optimista, že se mi zdá, že se přece jenom jako co si děje a zdá se mi, že ten impact Laudato Si na katolickou církev je mnohem větší, než bych si byl představoval v roce 2015 a mám z toho radost. No. Tak já bych chtěl, jo? Pardon, můžu jenom, jsou tady hodně dotazů, aby dotazy šly do mikrofonu, kdyby to bylo možné, jestli můžu postavit na mikrofon. Jo. Dobrý. Já bych to chtěl promluvit jako zástupce Františkánů, protože jsem tu asi jediný. Jsem 30 let sekulární františkán a vždycky mi přijde srandovní, když někdo mluví o svatém Františkovi a není františkán a neví, z čeho František vychází. Jo, ono se, si ho berou ekologové za patrona, potom ti, co vyznávají chudobu, co vyznávají pokoru, jo, takové ty vlastnosti, ale většinou nikdo to nechápe, že František udělal tu revoluční věc, že hlavně vycházel ze vztahu. Jo, my františkáni žijeme z toho, že jsme tu proto, že Bůh chce s námi vztah. Jo? A chce vztah s námi, a my lidé mezi sebou taky máme vztahy. A samozřejmě máme vztahy i s tím stvořeným světem. Proto František jako bratr a sestra, jo? Všechno stvořené nazýval bratr a sestra. A pokud zažijeme to, že Bůh chce vztah a žijeme ve vztahu s Bohem a s ostatními lidmi, tak potom už tady jako ekologie, i ta morálka a ty ostatní věci, o kterých tady bratr mluvil, to už jako kdyby vyrůstá přirozeně. A třeba já jako obyčejný nevzdělaný františkán to chápu jinak a žiju jiným životem než tady bratr, který je nadaný a vzdělaný, ale je to tak, každý jsme opravdu povoláni k tomu vztahu a když jsem včera tady poslouchal když jste kladli ty kameny a nějaké ty svoje bolesti a starosti se tu přinášeli, tak vlastně ve všem jsem se poznával. Jo. A ono opravdu ten je důležité vyrůstat z toho vztahu. Dobře, už končím už moc. Dobrý. Tak to není otázka, to je spíš konstatování. Jo. Karel, já bych se chtěl zeptat na věc, která mi po přečtení té encykliky leží v hlavě trochu, ty se z toho dotknul, když jsi mluvil o tom, že nestačí, nebo jak tam píše se v té encyklice, že nestačí ubrat rychlost, ale zařadit zpátečku. Mm-hmm. A já mám jako problém trošku v tom, že si kladu otázku, jestli mám větší odpovědnost za, já nevím, tu ekologickou, jako něco dělat proti té ekologické krizi, než měli naši předci. Jestli ta odpovědnost moje je větší než těch předků, kteří nám trošku to břímě naložili. Jestli to je jakoby jednoduše jako zodpověditelná otázka. Jo. Myslím, že ta odpovědnost je větší z toho důvodu, že ten problém tady je. Ti naši předkové ho neměli.
taky nás nebylo na planetě tolik a taky jsme neměli takové technologie, takže říká se, no, když má člověk lopatu, tak toho moc neudělá, když má bagr, tak je schopen teda udělat větší paseku. Takže je to problém, který je v zásadě nový. Připomeňme, že ta environmentální etika, že to jsou 60. minulého století, to je velmi, velmi mladý problém. Konec konců severní pól 1909, jestli si vzpomínám, jižní pól 1911 mám dojem a Mount Everest 1953, takže planeta vlastně nebyla ještě vůbec jakoby poznána nebo dobyta nebo podobně. Jo? Takže teprve od těch 60. let se o tomhle začíná uvažovat a ano, je to problém, který ti naši předkové neměli, protože příroda byla vždycky nekonečná. Tak pro ty amazonský indiány, prostě to je naprosto nekonečný, ten prales je mocný, dává obživu a taky zabíjí. My jsme příliš malí, abychom s tím něco udělali. A najednou my jsme pochopili, že je v naší moci už přírodu zničit. Je nás hodně a máme takové technologie, budeme-li chtít, to říkal teďka Medvěděv, tak jsme schopni prostě zničit život na zemi. Jo? Nebude-li vítězství komunismu, tak ať tady teda nepřežije nikdo. No, a s touhle odpovědností žijeme, a takže ta odpovědnost ekologická je jistě odpovědnost, kterou jako neměli třeba ještě naši prarodiče, ale kteří my máme víc, protože máme technologie, protože máme je nás tady hodně a přemýšlíme o tom, jak teda správně žít, abychom žili podle evangelia, abychom s tou přírodou nějak šetrně vyšli. A odpovídám teda ještě na vyslovenou otázku. Řešení není v tom, že bychom měli méně dětí. To určitě ne v České republice. V žádném případě. Jo? Problém není v tom, že jsme. Problém je v tom, že jednáme nějakým způsobem. Takže v tomhle smyslu si myslím, že antinatalisté ano, ať jdou evangelizovat do Sierry Leone nebo do Nigérie nebo do Afganistánu. Tam samozřejmě jako ta situace může být jiná, ale ne Česká republika. Dost o tom. Můžu se ještě zeptat? Já se považuji za člověka, který je poměrně ekologicky myšlející a jednající, ale hodně se mnou zatřásla ta válka na Ukrajině a s ní spojený problémy Evropy, energetický a tak dále. Tak si jako kladu v otázku, nebo poprosil bych vás, jestli byste to mohl zkusit jako komentovat, protože se trošku obávám toho, že v tuhle tu chvíli ty priority se začínají možná jakoby posouvat nebo měnit, protože možná je otázka jakoby vůbec existence jako tý západní civilizace v tomhletom smyslu. Jo? Jestli máme jako kapacitu vůbec bojovat proti té ekologii, když teďka čelíme v podstatě hospodářský jako převálcování možná Čínou a dalšími světy, které vůbec tu ekologii jako neberou v potaz a jestli vůbec máme jako šanci s tím letím teďka. Já na to odpovím historkou. Bylo, nebylo. Asi před 14 dny jsem se odstl v Bruselu na jakési takovým jako setkání. To organizuje biskupské konference, ku podivu. Tak já jsem nějak jako odstl. A tam nějaký chlapík nám vykládal o tom Think Green a takže jako, že Brusel chce jako myslet zeleně a všechno. A to bylo krásně, jako měl krásnou řeč a podobně. Já jsem mu říkal, přesně tady tohle, válka na Ukrajině, a tak jsem mu říkal, tak kdybyste si měl vybrat mezi myslet zeleně a mezi svobodou, co byste si vybral? Don't say both. A on říká, no vlastně obojí bych si vybral, jo? fakt jako kdo by teda chtěl mít něco proti Bruselu, tak tam by získal spoustu munice. Přijel na kole jako výborný chlapík a podobně, ale to je můj subjektivní názor, nabízím, nevnucuji pochopitelně. No když jde o svobodu, tak to jde o svobodu, prostě. To je prostě nejvyšší hodnota. Tak jako bohužel, ano, v dlouhodobé perspektivě můžeme myslet zeleně, ale když jde o svobodu a Ukrajina a tak, no tak bohužel jako musíme porazit Rusko, jako se nedá nic dělat. Jako není to ekologické, ale to je jako můj subjektivní názor, že bychom do toho teďka měli jít a že v krátkodobém perspektivě svoboda je důležitější než ekologické myšlení a podobně. A jistě otázka bude v té dlouhodobé perspektivě, jak to bude třeba v té kompetici mezi mocnostmi, mezi kontinenty, protože nežijeme v jednoduchém světě, je tady Čína, která jde nahoru a tak dále. A ono je někdy možná příliš naivní myslet zeleně, když tady může být třeba nějaká potenciální hrozba nebo podobně. A to jako už nechávám bez odpovědi, protože nejsem politika, tomu zase natolik nerozumím. Prosím, no.
Já bych na tohle navázal. Mě zarazilo, že Putin možná startuje a pomáhá nám pochopit některé věci mnohem lépe, než já třeba v oboru, v kterém pracuju 20 let, jsme vysvětlovali lidem, že mít pasivní dům, to znamená něco, co nepotřebuje energii, je mnohem bezpečnější než jakýkoliv důchodový pojištění. A setkával jsem se s takovýma úvahama o tom, jestli se to vyplatí. Najednou to pochopili všichni, že se to vyplatí, akorát je problém, že je všeho málo. Jo? Jestli i ten Putin není součástí nějaký komunikace z vyšší mocnosti. A já jsem si na vás vzpomněl, když přišla koronavirová krize a vy jste mluvil kdysi o virech, že kdyby nebyly viry, tak, že to je komunikace mezi organismama a jak, o co déle bychom se vyvíjeli, kdyby tady viry nebyly. Nebyl koronavirus do jisté míry takový poklepání, že něco děláme blbě a impuls k zamyšlení? Pochybně. No tak ano, takhle to je. Jo? Nezabijte Gluma, protože on ještě bude mít v příběhu svoje místo. Takhle to je. Dobrý, tak jestli, jo. Já mám jenom kratoučkej dotaz laickýho teologa. Jsou všechny encykliky takhle dlouhý a takhle propracovaný? to já nevím, že já nejsem teolog. Ale tahle teda příšerně dlouhá, Laudato si, nevím. Se snažím číst ty texty od Františka, co to teda jde a texty mívá kratší. Nevím, co k tomu říct. Jo? Nevím, co k tomu říct. Tady, já nevím, jestli ještě máme čas, nebo jestli k tomu to ještě máme čas něco říct. Nevím, jo? Ještě pardon. No. Marku, my tady věnujeme v médiích a spousta času věnujeme západním vůbec jako světovým dění, co se děje na Ukrajině. A tak to je samozřejmě jako velká tíha, kterou všichni asi vnímáme. Ale já pořád mě chybí tady nějaký ten návod, co může udělat každý z nás. Jo? Tam v prezentaci zní změní životní styl. To je tak něco obecného, ale v podstatě to znamená sáhnout si každý do svědomí a zjistit, že tu lenost, kterou dneska projevu sezením v autě a vezu si ten svůj zadek sám, jeden člověk do Prahy, to auto váží 1,3 tuny, jo? Tak jestli si třeba tam není ta první úvaha, sednout do autobusu a věnovat víc času teda přípravě té cesty, než pohodlně se vést a koukat, co se děje na té Ukrajině a věnovat tam ty energii. Jo. Tak jo. Tohle to možná, jestli by zaznělo, jak každý z nás může tomu přispět. Děkuju. Toto před těmi 8 lety by byla otázka, na kterou by bylo těžko odpovědět. Dneska si myslím, že už ta odpověď je docela jasná a docela zřejmá a že těch různých jako návodů a návrhů, co by šlo dělat, tak je obrovská spousta, ba naopak. Jo? Že tady to Laudato si mě posílají každý týden nějaký takový jako texty a tam se člověk každý může přihlásit, jak třeba udělat bohoslužebné texty, teďka ty farnosti, jak se mají starat o teda to prostředí, ve kterém ta farnost žije, to není jenom třídění odpadu, ale jakým způsobem vychovávat mládež, jakým způsobem pracovat na tom, aby to bylo eko, najednou to je jako velmi módní, najednou tady tohle se dostává do programových prohlášení různých politických stran a vlád a podobně. Takže dneska to, co je možno dělat, tak toho je mnohem víc, než jeden člověk zvládne ve svém životě. Takže tady si myslím, že ta odpověď jako není úplně jako dneska obtížná, pokud chci něco udělat pro přírodu. Jistě, že nechci moc jako zase rozebírat, no tak já jsem si taky řekl, že bude ekolog, ne, to bylo výborný. Tak jsem jel na první přednášku a bohužel České dráhy, tak 45 minut sekera. Tak dobrý. Tak jsem potom na druhou přednášku akademický týdny 2 hodiny sekera. Na mě čekali a tak, no a pak už jsem si vzal auto. Takže fakt jsem si potom říkal, kdybych byl ďábel, tak řeknu těm dobrým lidem, ať sedí doma a zhasnou.
Jo, takže nemyslím si, že by bylo... Jo, přece nejezdíme tím autem jenom, abych se podíval na fotbalový zápas na opačném konci republiky, ale přece děláme dobrý věci. Když děláme dobrý věci, no tak si můžu vzít auto, nebo tak bych to řekl. Když jedete na setkání chlapů, no tak... Jo, já myslím, že to všichni jako chápeme, co chci říct, že to není jako nějak jako absolutní tady ty auta tak, a že pokud to člověk má nějak zdůvodněné, udělám tím dobrou věc, pomůžu tím někomu, má to nějaký význam, tak vlastně proč ne. A tady jsem ukazoval nějaké slajdy, které už jsou pryč. Co je teda dneska možno dělat, tak krom toho šetřit potravinami a šetřit vodou a třídit odpad a pasivní domy a všechno, to jsou dosti jako konkrétní návody, co lze dělat, ale i pokud se kdokoliv by chtěl angažovat v různých iniciativách v okolí vašeho domu nebo v okolí vaší farnosti, tak si myslím, že dneska kolem toho je spousta návodů a metodických různých pokynů a podobně, co všechno je možno dělat jako pro ochranu té lokální přírody kolem nás. Myslím, že dneska je docela jako propracované a že těch návodů je poměrně hodně, co můžeme, nebo tak. Snad to neříkám nějak zmateně úplně. Jo. Gene Drive. No ještě, myslím, jestli máte ještě otázku? Tak, dobrý den, děkuju za velmi hodnotnou přednášku. Já jsem Petr. A já jsem se chtěl zeptat tak trochu jako advokát ďáblův, protože se setkávám s kamarády, kterých si vážím a který jsou třeba z průmyslu nebo z obchodu a ty tenhle jako směr spíš podceňujou, tuhletu věc. A tak jsem se chtěl tak jako trochu provokativně, jednoduše to sformulovat, má vlastně duchovní nebo intelektuální snažení, který ho jsme tady viděli jako velký vrchol z mýho pohledu, tak má to nějakou váhu v tom boji, řekněme symbolicky, s lobbysty průmyslovými. Jo. Já na to mám připravenou odpověď. Toto byla otázka, kterou jsem jako gymnazista slýchával uprostřed osmdesátek. Jo? Bolševik, železná opona, žádná vize, že se něco změní a podobně. A vznikaly tady pomaloučku ty nějaké, takové ze západu něco pronikalo a tak, a vznikaly u nás tam novomlýnské nádrže a takový. A všude se říkala, vy jste absolutní blázni, jako není šance vůbec jako nic dělat, protože každý člověk je sobecký a ta sázka na to sobectví člověka vždycky vyjde a fair trade, to je naprostý nesmysl, protože si můžu koupit dvě stejné kávy a jedna je dražší, pochopitelně si všichni lidi na světě koupí tu lacnější a podobně, etc. Pak byla revoluce, do 1991. Aleš Máchal založil Lipku v Brně a taky blázni, jo, žabičkáři a tak. No dneska ti absolventi té Lipky jsou dneska primáři a šéfové korporací a tak a pamatují si na to svoje mládí. Dneska najednou se ukázala zvláštní věc, že je to jistě módní záležitost, lidi na to začali slyšet. Všechny politické strany to mají v programu. Strana zelených, která u nás teda trošičku kolísá, tak že jo, na západě byl v Německu byl Joška Fischer, to byl ministr zahraničních věcí či čeho, a zelení dodnes jako mají silný hlas ve vládě, by člověk neřekl, že to se takhle prosadí. No, najednou se ukazuje znovu a znovu, že ta naše sázka na sobectví člověka, že to nefunguje. Fairtrade najednou funguje, jistě je to módní a je spousta argumentů proti a tak dále, proč to dělat, proč to nedělat, ale najednou se ukazuje, že je spousta lidí, kteří stejně jako já o tom moc nepřemýšlí, koupím si radši tu dražší kávu, protože budu mít jako dobrý pocit, že koupím jako ten dobrý pocit, že jako chráním přírodu a pomůžu ekvádorskému zemědělci, kdo ví, jak je to v reálu, jiná otázka, ale najednou prostě lidé jsou ochotní se uskromnit, jsou ochotní něco obětovat, aby ochránili přírodu, nebo aby mysleli ekologicky a podobně. Někdo volí zelené, nebo zelení se snaží prosadit něco do programu s tou vizí, že teda můžeme se malinko uskromnit, abychom měli dobrý pocit z toho, že budeme chránit přírodu. Takže zdá se, že ta sázka na sobectví člověka úplně nevyšla a v důsledku, že jsme trošku lepší, než si o sobě myslíme. A to je docela pozitivní.
Jo? Že najednou se ukazuje, že člověk není tak sobecký, že není tak zlý a pragmatický, jak my Češi sami o sobě rádi říkáme, ale že přispějeme na dobrou věc, přispějeme na Turecko, přispějeme tam na Haiti, přispějeme na Ukrajinu, mnozí z nás máme v sobě uprchlíky ve svých domovech a podobně, takže i co týče toho ekologického uvažování, tak nejsme takový tvrdí jestřáby, kteří by řekli jako napřed peníze a pak všechno ostatní, ale že jsme schopni se uskromnit a že jsme schopni dělat jako někdy i dobré věci. Takže dneska v roce 2023 se ukazuje, že ty obavy z toho, že člověk je sobecký, že se úplně nenaplnili. Že přece jenom jako jsme udělali kus práce i na tom poli ochrany přírody nebo tak, a že nejsme tak sobečtí. No. Tečka. Já sice nemám mikrofon, ale já přemýšlím tady slova a přemýšlím tady a teď se tady, asi můžeme s tím souhlasit, že člověk má tu svobodu. No. Když se ten Putin brzo rozhodne. A tomu jako nebude vyrábět elektrické tanky. No, to nebude. No, to nebude. No. No, tak no, dělat to, co s ním dělají Ukrajinci, no, tak to je jediný, jo? Protože to je kdo. A jak my jednotlivci teda? Co s tím můžeme dělat? Tak spousta farářů, tak by to neznělo nějak jako pyšně, no, tak já mám na faře asi 10 žen a 12 děcek, no, tak tam máme prostě komunitu takovou, no, tak co můžu dělat víc, no, tak tam jako nějak bydlí a táboří tam, já tam nechodím, že jo, za ním, ale pracují, děcka posílají do školy, vydělávají peníze, posílají to na Ukrajinu, tak takhle, no, tak, jo, ale jako... No tak nežijeme v neproblematickém světě, to zlo existuje a velká otázka, jestli zlo je privácího dobra. Prostě tady najednou, jako jsme se dostali na Ukrajině, to je téma, kterému já nerozumím, takže já už nechci, abychom se dostali do úplně jiného tématu a já nechci tady ze sebe sypat moudra, kterým absolutně nerozumím, protože to je otázka spíš pro politologa nebo pro někoho, kdo se v tom opravdu vyzná. Je to to, aby jsme dynivo mental, říká Jung, prostě najednou se tam dějí věci, které známe z Netflixu, z těch barbarských filmů, někdy z širosvitu a najednou vidíme, že tady tohle se děje pár kilometrů od našich hranic, takže znovu si člověk jako řekne to, co si říkáme s našimi studenty v Auschwitz rok co rok, že toho prostě člověk je schopen a že, tak jak se říká, že v Auschwitz nestratíte víru, nebo že tam ztratíte víru, avšak nikoli v Boha, ale v člověka. To se najednou jako vidíme v přímém přenosu, ale to nejsou otázky, na které je mi dobré odpovídat, protože tomu nerozumím a nechci tady ze sebe dělat nějakého všeználka. Pane Marku, já jsem se chtěl zeptat ještě na ty vaše slajdy, co tam tak rychle proběhly. No. To přijde velmi zajímavé téma. Jenom krátká otázka. Nemyslíte si, že třeba genetika, genetické inženýrství může být trošku jako díra pod čáru ponoru? To jsou právě ty slajdy, které jsem tady jako si říkal, že by možná bylo zajímavé o nich jako začít přemýšlet. To je samozřejmě ta otázka tady je posazena jako velmi správně, jo? Protože co se dneska děje, možná jste tam viděli, že dneska teda umíme cíleně měnit DNA, takže to jsou ti kluci z té firmy Colossal, kteří si řekli, a pozor, ten George Church, to je jako, to je špičkový molekulární biolog, tak oni řeknou, no tak umíme cíleně měnit DNA, tak říkají 2027, dneska říkají 2029, uděláme toho mamuta, ne, to by bylo dobrý, mamut. Ne? Tady žil těch 10 000 let zpátky, pak ještě v takových kapsách, někde na tom Wranglerově poloostrově, na ostrově byl třeba 3 500 let a tak, někdo říká, že ještě někde třeba ve středověku a tak, takže to je nedávno vymřelé zvíře a kdyby tady mamuti byli, na té kolimě, tak by tam vznikla ta mamutí tundra a teď tam jsou ty stromy, které do sebe sají to teplo a tak, takže oteplují planetu. Kdyby tam nebyly, bylo by to lepší. No a tak, když víte cíleně, co dělat s tou DNA, tak si vezmete slona indického, uděláte, aby měl srst, aby dokázal vzdorovat té zimě a tak a tak a tak a tak. A neuděláte mamuta, ale uděláte takového jako mamutizovaného slona. A uděláte to těmi cílenými změnami té DNA. No tak jo nebo ne?
tak bude to výborný pro turisty. Uděláme takový pár stovek těch mamutů by tam mohlo jako běhat, nebo těch mamutizovaných slonů. Pleistocenní park. A za druhé je to vlastně i jako ekologické, že budeme chránit přírodu, že tam nebude. Já nevím. Jo. To toho Drontého, že chtějí oživit a podobně. Toto je slide, který taky pouštím našim medikům. Z toho trochu běhám ráz po zádech. Jako, jo. Teďka etická otázka, na kterou jako nemám odpověď. Umíme dělat pomocí těch CRISPRů, pomocí té nové technologie, umíme dělat jako spoustu zajímavých věcí. Mimo jiné i to, že 400 tisíc lidí ročně umře na malárii. Pořád s tím neumíme moc dobře pracovat. Subsaharská Afrika, Indie a tak. A malárie zabíjí děti a tak, že to jsou strašné věci. Takže to jako není malá věc. Rozšiřují ty nějaké třetí komáři anopheles a my umíme udělat systém, kterému se říká Gene Drive, kdy zjednodušeně řečeno, já nachystám si toho jednoho komářího samečka, v reálu by jich bylo tisíce, a tady ho takhle vypustím z té fortny do světa. On se spáří s divokou samičkou, kterou si tady někde najde. Všichni jejich chlapečtí potomci budou zdraví, ale budou mít v sobě systém a všechny jejich dcery budou sterilní a umřou. A pyramidově se stane tady tohle. Jo, ti zdraví synové si najdou divoké samičky, synové budou zdraví a budou mít v sobě systém a všechny dcery umřou. Takže bychom byli teoreticky schopni tu populaci vymlátit v té subsaharské Africe. Jistě ne úplně, tam v nějakých kapsách by to někde asi přežívalo, ale teďka jako nikdo na světě neví, žádný ekolog na světě neví, co by se stalo, kdybyste z ekosystému tak důležitého hráče, jako jsou komáři, vyhodili. Jestli by se to nezhroutilo. Nevíme, jako, co oni opilují vlastně přesně. Kdo se jimi živí a kdo se živí těmi, kdo se živí jemi. Uděláte to nebo to neuděláte? Jo? To není jednoduchý tady toto. Jo? Je možný, že ta malárie má nějaký No, to je hezká otázka do chvíle, když se dostanu do té subsaharské Afriky a to dítě mi tam umře v rukách. Jo? Potom jako ta otázka je položena jinak. Jo, když mě bude umírat to moje dítě na malárii, tak mě to bude úplně jedno. Tak udělám všechno. Jo? Takže vize je třeba ten hornější obrázek, nakrisprovat ty komáry tak, aby oni nemohli přinášet plasmodium. To bylo dobrý. Komáři by zůstali, ale kdyby tady nebylo ten prvok plasmodium, který způsobuje malárii, no tak asi by nám to nevadilo. Od 70. let tady nemáme pravé neštovice a možná by nějací aktivisté protestovali, ne, že svět je smutnější bez pravých neštovic, ale asi jako v zásadě nám to by jako nevadilo. Jo, tady tohle, jo, tak jsem ukazoval tu mouchu, ta Cochlyomyia, to je moucha, která na člověku ani moc neškodí, i když taky, ale hlavně tomu dobytku, že živí právě těmi tkáněmi těch živých zvířat a pod kůží tam dělají prostě obrovské bolesti toho dobytka a těch koní, tak kdybychom tuhle mouchu vybili, tak možná by svět byl trochu příjemnější místa. No možná ne, jo, možná, jo, kdo ví, jak to je. Ale najednou máme tu magickou hůlku a dokážeme se dotknout a znevýhodnit a zvýhodnit a tak. Jo, pak tady mám tady ty žaby, o kterých jsem sliboval, že budu mluvit, protože jsem o nich nemluvil. To jsou tady tyhle krásné žaby. Kostarika, tady ta střední Amerika, které jdou pryč, ne kvůli člověku, ale protože měli smůlu a chytli těžkou houbovou chorobu. A to je zabíjí a oni proti tomu nemají obranu. Takže my vidíme, jak to vymírá krásný žaby, ten golden toad. Tak co, kdybyste je nakrisprovali vlastně genetická nějaká imunizace nebo genetické očkování, že by byli schopni se toho zbavit nebo že by byli imunní vůči téhle chorobě. Samozřejmě tam populační dynamika bude mnohem pomalejší, protože se nebudou tak rychle množit, ale teoreticky by to šlo. Uděláme to. Není už to příliš velké zasahování do přírody. Bude to ještě teda potom ta žaba, když třeba bude mít nějaký náš nový gen, aby přežila. Jo, ty otázky není odpověď. Jo, jeden přístup říká hands off. Dejte ruce pryč od přírody. Nesahejte na přírodu, nekrmte v zimě ptáčky, nesypejte ptákům, uvidíte-li na pobřeží velryby, nechte je umřít a jestli tam bude zlatá rybka, tak pokrčte rameny a běžte dál. A hence on říká, no to nejde. Už stejně máme globální změnu klimatu, takže už stejně ty ekosystémy jsou ovlivněny, chceme nebo nechceme, takže krmte v zimě ptáčky, sypejte jim, pomáhejte jim, zachraňte u vás kytovce a
uvidíte-li zlatou rybku, taky dejte zpátky a pokud bychom mohli tady pomoct žabám, kteří umírají bez našeho přičinění, tak to udělejme, nebo tady těm netopírům. Ti netopíři na to neumí vůbec reagovat, na tuhle chorobu. To kosí ty netopíry opravdu po milionech a tak. Takže uděláme to, nebo to neuděláme. Na tohle není odpověď. Vůbec jako nevíme, co s tím máme dělat. Jo? Máme v ruce ten nástroj, kterým bychom to snad mohli dělat a zdá se, že by to fungovalo, ale zatím si nikdo netroufá to zkusit v reálné přírodě, kromě taky politickým problémům. Třeba byste se museli domluvit s vládami těch států, třeba nebo s těmi prezidenty, aspoň v té subsaharské oblasti, jestli teda jako ano nebo ne, nebo to přece není tak jednoduchý, že to jenom uděláte a zkusíte s těma ty komáry nějak vybít nebo podobně. Takže to jsou ty otázky současnosti, velmi vzrušující, velmi eticky problematické, nesmírně zajímavé, kdy najednou jsme schopni s přírodou udělat cosi dost důležitého, ale nevíme, jestli to smíme, jestli to máme a jestli na té druhé misce vah těch 400 tisíc lidí ročně, jestli teda to vyváží nebo nevyváží. Já na to nemám odpověď. Já nevím, jako, co je správně nebo co není správně. A teď tady to Kolosal chce nejenom vrátit toho mamuta, jak jsem ukazoval ty fotky. Chtěli by spravit i toho dron, toho by chtěli udělat, vlkovlka by chtěli vzkřísit a podobně. Tak to jsou jistě odvážní chlapci. A jistě, že oni nechtějí ho nějak jako naklonovat, ale chtějí tady toho holuba, kterého si vybrali, nakrisprovat tak, aby on měl ty vlastnosti toho Drontého, takže vlastně vytvoří nový druh. Děláme to nebo neuděláme? Protiargument, podívejte se na Hradčanské náměstí, co tam lidi na provázcích vodí za příšernosti, tohle byl vlk kdysi. Jo? Všichni tady ti jezevčíce, ti čivavi, to byl vlk. Tohle jsme s ním udělali. Jo? Tak co, tak uděláme tady tohle, nebo jo, nebo smíme to, nebo máme to, nebo jo. Cože? No tak to už se udělalo, to už proběhlo 28. listopadu 2018, doktor Chetian Chui řekl, že to udělal teda na těch lidských embryích, že ty holčičky se mu narodily a že ty holčičky teda neudostanou virus HIV, protože tam zlomil jeden gen, ovšem udělal genetickou změnu, která je nejen ve všech buňkách tady těchto holčiček, nebo aspoň jedné z nich, ale ve všech jejich dětech, vnucích, pravnucích a podobně. To znamená, hmota začala proměňovat samu sebe. Poprvé v dějinách této planety hmota začala cíleně měnit samu sebe. Filozoficky nesmírně zajímavý krok. Všichni ho odsoudili. Pak přišla covidová pandemie a se řekla, aha, tak tady nějaký chlapík umí zajistit, aby se virus nedostal do buněk člověka. Aha. Bylo to opravdu tak špatný? Asi bylo, ale přemýšlíme o tom, co s tím uděláme dál. A teď je kolem toho obrovská jako otázka etická, která je úplně mimo rámec už této přednášky. Zatím to ještě úplně neumíme na těch embryích, avšak jde to velmi rychle, Američani 2020 už říkali, budeme to dělat a budeme měnit embrya, když to bude nějaká patologická varianta, mendlovský děděné choroby a podobně. No a pak je kolem toho spousta otázek. Tady právě ten George Church, tady u toho mamuta, jo, tak ten na to říká jako krásně, to je ten fousatej, tak ten říká, tak co, no tak víte, já kdybych zaklopil na ty dveře té asistované reprodukce a chtěl, aby to moje embryo, aby teda to byla holčička, která bude mít modré oči a měla o 15 IQ bodů víc, vlastně proč ne, zboří se svět? Já myslím, že ne, nezboří, to přece takhle není. Takže co kdybychom si začali vyrábět ty embrya tak, aby to bylo takhle nebo jinak ještě, jo, aby teda to moje dítě bylo atletem na třeba sprinty, protože já to mám rád a třeba taky běhám nebo podobně. Proč tady tohle vlastně nedělat? Takže to jsou ty otázky, které nás čekají. Obrovská debata kolem toho je dneska a co se týče těch chorob, tak tam by to asi bylo jasné, jo? Protože někdo by říkal, no to je neetické to dělat, někdo by řekl, neetické je to nedělat. Jo? Když to dítě se narodí a bude mít tu chorobu, tak nebylo by lepší ještě předtím, než to embryo teda bude transferováno do té dělohy, ho spravit tak, aby tu chorobu nemělo. A pak ale
ta otázka je, jestli teda ještě přidat nějaké ty vlastnosti, které třeba by ti rodiče chtěli nebo nechtěli, nebo tak, takže o tom to dneska je jako dosti zásadní debata, co uděláme a co dělat budeme a co dělat nebudeme. A pravda je, že i když jsme v té sekulární etice, takže vždycky ta červená linie tady někde je a Jak jsem to říká hezky, že máme třeba tu linii dneska na té Ukrajině, že to jsou atomové zbraně třeba. Jo? To už je čára, za kterou jsme si řekli po Nagasaki, že nepůjdeme a opravdu jsme za ní nešli. Není to dané nějak teologicky, ale je to dané veřejným míněním a takže na tu otázku, zda smíme to, co můžeme, jestli existuje rozdíl mezi technickou nemožností a morální nemožností, tady je docela zajímavý příklad toho, že technicky to umíme, ale morálně jsme si řekli, že to dělat nebudeme. Z důvodu, já nevím, veřejného mínění, izolace a podobně. A zdá se, že ani to Rusko to v tuhle chvíli zatím ještě teda neudělalo, protože sice to umí technicky, ale netroufnou si to udělat z nějakých jiných důvodů. Takže ta otázka bioetiky, zda smíme to, co můžeme, a zda teda existuje nějaká červená linie, tak ta odpověď by asi byla jako ano, existuje a teď pojďme přemýšlet, co teda dělat budeme, co dělat nebudeme. Někdo říká, červená linie je to, že když budete pracovat se mnou, tak dělejte si, co chcete, ale nesahejte na spermie, oocyty a embrya. A jiní říkají, červená linie existuje, ale spravujte choroby na tom embryu, nemoci, které dědí po rodičích, ale nedělejte žádné ty improvements nebo žádné ty vylepšení a podobně. Tak to je úplně jako jiná otázka, jiné přednášky. A tady mě přišlo jako zajímavé jenom to, že jsou teda hoši, kteří tady touhle technologií chtějí znovu vzkřísit teda ty mamutizované slony a toho Dronteho a Bakovlka a tak. A tak jako chtějí je zavést do přírody a bude docela zajímavé, jako co z toho vznikne, pokud teda to vznikne. Jo, ta otázka je výborná. V zásadě ne, ale rozdíl je takový, že když mám toho vlka a chci z něho mít toho jezevčíka, tak musím teda jet na mnoho a mnoho a mnoho a mnoho křížení a musím znovu a znovu si vybírat z těch vrhů těch štěňátek, vždycky ty, co se mě líbí, ty znovu křížit a tak dále a trvá mi to hodně dlouho, než teda se k tomu jezevčíkovi dostanu. Ale dostanu, udělám to. Jo? Tady to uděláte za jednu generaci. Protože tady najednou máme genom mamuta, máme už dávno přečtený, to máme nasekvenováno. A pak tady máme nějaký ten genom toho slona indického, takže si chceme genom toho slona indického změnit tady, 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 tady a tady, aby měl tu srst, aby vypadal jako mamut a podobně. A uděláte to ne za mnoho a mnoho generací, ale za jednu nebo za dvě generace. Takže v tomhle ten rozdíl je. Jo? A Mendel teda, jako, on jako nekřížil, aby měl toho jezevčíka nebo tak, ale jenom přemýšlel o tom, co se vlastně děje, když se kříží nebo... Ano. Teďka překročila. Tam není, já nevím, pardon, děkuji. Zaznělo tady pomáhat klonováním nebo měněním genomu moskytů proti vymírání ve subsaharské Africe. Umírají tam děti, ano. My tady taky umíráme, máme taky civilizační choroby. Všude se umírá na něco jiného. Teď my se snažíme tu přírodu vlastně převést, vymýšlíme nějaké způsoby, jak se zachránit a jak nás být víc vlastně. Jak z toho ven? Jo, no, tak znovu, jo, to tady jsem zapomněl tu odpověď, se říká, že kdo si myslí, že na omezené planetě lze neomezeně bohatnout, je buď šílenec nebo ekonom, se říká takový vtípek, jo, ale ten problém skutečně jako není postavený v tom, kolik lidí unese planeta, protože to vám nikdo na světě neřekne. Záleží na to, co ti lidé jí, jak mají pasivní domy, jakým způsobem žijí, jak spotřebovávají zdroje a kolik za sebou zanechávají odpadu. Takže tohle je ta otázka, takže ta otázka, kolik lidí planeta unese, je
těžko odpověditelná. Dneska se zdá, že ten počet lidí na Zemi se už pomaloučku tak říká, že se začíná jakoby vyhlazovat, že ten geometrický růst 1650 500 milionů lidí, 1850 miliarda, 1930 2 miliardy, 1976 4 miliardy a dneska 2022 myslím těch 8 miliard nebo kolik. Takže opravdu jako geometricky to šlo nahoru, ale už se to pomaloučku jakoby zase vyhlazuje, takže fakt si nemyslím, že by řešení bylo v tom, že bychom se my v České republice teda zejména přestali rozmnožovat nebo tak, že bychom řekli, tak kvůli otakárkům a kudlankám tak nebudu mít děti. To si myslím, že takhle ta otázka v České republice není postavena a že vždycky záleží na tom, jak žijeme ekologicky a tak. Takže nemyslím si, že by přelidnění zrovna teda v západní Evropě byl problém, který by byl na stole. To fakt si nemyslím. Dobrý. Takže děkuji, mám tu čest poslední otázku položit. Vrátím se zpátky k té encyklice. Obsahuje též postoj církve, jak se bude chovat k dosavadním ekologickým aktivistům? To znamená, mně se zdá, že doposavad jako většinová společnost se bere za nějaký blázny, ale myslím si, že blázny nejsou. Tak je tam i nějaký postoj církve k těm lidem, kteří do posledních desítky let se snažili vlastně o to, co ikon tady encyklika hlásí. Děkuju. To nevím a ani si nemyslím, že by nějaký postoj měl být nebo že je. Prostě různí lidé mají různé zájmy a dělají různé věci. Tak to záleží na vás. Jestli byste souhlasili s těmi, kteří polí obraz a pak se k němu přilepí, no tak jako OK, no tak jako dobře, jo, tak třeba něco sdělit, ale nemyslím si, že by církev svatá musela vůči takovým lidem zaujímat nějaké speciální stanovisko. Spíš je otázka, co mám teda dělat jako křesťan, abych žil na této zemi a aby to bylo podle evangelia. Takhle ta otázka je. Co teda mám dělat, abych žil tak, aby Bůh byl se mnou spokojen. Jo? Tak ať si každý tam jako dělá, co chce. Někdo se přilepuje k asfaltu, někdo se přilepuje k obrazům, jo? Někdo dává srdce umělé dýchání, to samozřejmě každýho věc, ale někdo válčí na Ukrajině, ale co teda mám dělat já jako Marek Vácha, abych tady žil a mohl se nějak jako čestně podívat večer do zrcadla nebo ráno do zrcadla, nebo jak teda mám žít vzhledem k přírodě, abych žil nějak důstojně. A papež František, vraťme se, říká ano, ochrana přírody, přátelé, je to problém, který pojďme řešit. Jo? Někdo říká encyklika, to je návod, co se má dělat. Jiní říkají, no spíš papež vždycky v encyklice řekne, je tady takovýhle problém a pojďme jít tady tímhle směrem a zkusíme se někam dostat. To znamená, v Laudato si můžeme číst, přátelé, je tady nějaký problém, který se jmenuje ochrana přírody a pojďme s tím problémem něco dělat, pojďme ho promýšlet, pojďme teďka uvažovat o tom, co dělat, abychom žili na této zemi hezky. Amoris Laetitia. Je tady nějaký problém s manželstvím, tak pojďme teďka přemýšlet o tom, co uděláme s manželstvím a jakým způsobem to promyslet tak, abychom žili v manželství v současné době. Gaudete exultate. Papež říká, Laudato si jsem napsal o ochraně přírody, Amoris Laetitia jsem napsal kvůli manželům, ale Gaudete exultate jsem napsal o svatosti, protože tohle je problém všech lidí na této zemi. Jak žít, abych byl svatý. Evangelizace je jedna věc, zveme věřící do církve, ale úplně stejně důležité je, aby ti už, kteří v církve jsou, aby z nich byli mystici, aby z nich byli svědci, aby realizovali svoje povolání ke svatosti. Nebojte se mířit vysoko, říká papež, nebojte se usilovat o svatost a podobně. Takže Laudato si můžeme vnímat jenom tak, že papež má v ruce kompas a říká, tak zkuste přemýšlet tímhle směrem a uvidíte, kam vás to zavede. Tak děkujeme.